Ne. Ne, absolutně teda určitě. Ne. Takže víte, jenom přijde vtipný, jo, tak jo, že vlastně se tady bavíme o všech možných hráčích a jenom tenhle jediný nebyl zmíněný. Já jsem ho zabudl, jako já, já o něm vím, ale jako nemám v plánu ho jako vzpomínat nějak. Jasně. <laughs> a možná Martin ty ho jinak. Ne, tak jako on měl svý chvíle, ale no jasný, právě. <laughs> Se říkám, ty, kdybych, tam, kdybych do toho dal víc, tak teď už bych to, teď už bych byl prachat. A ne, to jsem bral fakt jako srandu, no jasný, to, to, když jsem každému říkal, že koupím akcie Manchester United, tak, že teď už budu o všem rozhodovat, tak to byla taková no, sranda, Jasný, no. <laughs> Ale potěší no, to. Jasný, no jasný, no Ač by prostě měl chtít hrát pod ten hágem, protože nikdy mu to pod nikým ani zdaleka nešlo tak jako pod ním. Takže by ani nedávalo smysl, kdyby někam odešel a evidentně ten hák na něm chce stavět a pro ten haga je to muž číslo jedna v ofenzíve. A to je podle mě pro každého hráče to jako to nej, jakože, to je to nejlepší, co s tím může stát, když trenér chce na tobě stavět. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu Klasická zdraví výběr na dvojice Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska nahráváme o Manchester United, aby jsme uctili derby s Liverpoolem. A jako host je tady Marťas. Ahoj. Čau, čau. A velko, o čem si budeme povídat? Prvně zase klasicky témy na Hero. Na Hero si robíme Keyboard Cell, pozrieme se na hostěvačky Weghorsta Sabicera a na to, jak mm -hmm. hodnotíme vlastně těchto hráčů. Pozrieme se na Hero, na vlastně na výkony Kasemíra Rashforda a na predaj klubu. OK. A klasicky, jak to znáte, nahráváme teďka zase dřív v pondělí, takže lidi, co jsou na Discordu, jak jsou tady s náma live a zároveň ten podcast vychází dřív, můžete si to poslechnout na Apple Podcast a Google Podcast a tak dále, spoustu krásných věcí, takže budeme rádi, když se přidáte herohero.co lomeno fotbal netradičně a velko, co budeme probírat na YouTube. Tak my jsme se už vlastně v tom útorkovém podcastě vlastně vrátili k tomu zápasu, k tomu nešťastnému zápasu vlastně s Liverpoolem, ale tak ten nemůžeme vynechat vlastně, takže uh, pokračujeme i týmto zápasem, po, ale pozrieme se, aby to nebylo jen po jednom zápase, už jsme v našem tom druhém podcaste jako povedal, že tato sezóna je zatiaľ velmi úspešná, že ju nemůžeme soudit na základě jedného výkonu, takže se pozrieme celkovo globálně na sezónu, na to, jaké jsme mali očekávání, na to, ako se nám darí, nedarí, čo bude vlastně úspech, pozrieme se na ten FL Cup zpětně, na Evropskou ligu, jak dáváme váhu, celkovo na zlepšenie pod ten hágom, čo sa zmenilo, čo je iné, ako vnímame tu náladu v mužstve. Pozrieme se na letné nákupy, mimo vlastne toho Kasemíra, na to, ako hrajú, vieme, že tam boli teda príchody, či už Eriksena zdarma, boli tam Anthony prišiel a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No a myslím si, že zamotáme sa ešte v, všelikde, však proste United je náš klub, takže tam asi vymyslet nějakou tému nebude problém. Oh yeah. mm. Takže začneme teda musíme začať tím nešťastným vlastně posledním zápasem. Marte, já ja jsem se vlastně dočítal na kopačáku, ty si to dával na Instagram, že vlastně si ten zápas neviděl live. Písal si, si to ty, doufám. Nevidel ano, si to ano. live, ale že si se vlastně nějako distancoval od sociálních sítí, že si vlastně neviděl výsledok a že si to vlastně pozeral zpětně bez toho, aby si věděl, ako to dopadlo, tak ty, ako čo? si to jakou prežíval No, bylo to zajímavý, protože vlastně v tomhle stavu, že nevím o výsledku, jsem nebyl už jako strašně dlouho. Já hraju furt aktivně nějak fotbal jako na amatérský úrovni, a když máme nějaký zápas přátelák, tak přeci jenom po zápase se podívám, jak hráli United a mám samozřejmě taky spoluhráče, kteří třeba fandí Liverpoolu, Chelsea a tak, tak mě vždycky informují, když to dopadne špatně. A teď vlastně jsme skončili nějaký, to myslím si, že to byla tak půl hodina, dokonce ještě United hráli a to jako ještě nebylo asi tak zlý a ne všichni se stačili na to podívat. No a tak jsem byl strašně rád, že jsem rychle zdrhl z té šatny a že o ničem nevím a pak večer jsem se teda na to dokoukával. A jako čekal jsem, že si to asi užiju trošku jiným způsobem, protože Přece jenom jako pro mě, u mě není úplně běžný, že se takhle dodívávám na ty záznamy, já to zase tak už moc nehrotím a prostě uh, rád znám spíš ten výsledek a pak se třeba pojím na sestřihy nebo případně si pustím třeba sestřih nebo záznam u, u, práce. No ale tady jsem fakt byl na to nažavený, pivko jsem si dal, jo, všechno prostě takový krásný, jako kdybych ten zápas přímo teď jakoby zažíval a nikdo jiný neviděl výsledek, ale bohužel to pak dopadlo takhle, no. A do, dokoukal z ho? Jo, dokoukal jsem se. Ty jak to jsi dobrý mučedník. <laughs> Hele, kolem <laughs> 60. <záznamu>? minuty. No. <laughs> kolem 60. minuty jsem si říkal, jo, jako, že bych to vypil, ale já nevím, já jsem furt uh, si říkal, jo, když už je to takhle takovýhle stav, tak, jako, budu si třeba u toho něco dělat, jo, že jsem tam uh, prostě měl druhý počítač vedle a něco jsem si dělal, jako pro sebe nebo do práce, jo, ale mm, mm. bylo to takový, že jsem jako zvažoval, že bych to vypil a nechtěl jsem prostě. Pro mě to nebylo takový, že bych byl vyloženě nasraný, nebo že bych si říkal. Aha, tak to už si třetí. Hmm. Že nejsem? Mm -hmm, ale my jsme no. to měli úplně rovnako s Luky. My jsme to jako rozebrali v tom podcastu, který jsme nahrávali před tímto, ale logicky vyjdu v jinom čase, ale my jsme to mm -hmm. vlastně těž rozprávali, že my jsme vlastně neboli nasraný. Tak, tak. Jako, já jsem to bral tak nějak, jak to je, jo, že ono v podstatě, jestli by se prohrál 2-0 nebo 7-0, ve výsledku ten rozdíl je jakoby nějaký, ale není až takovej. Uh, že bych si řekl, jako, jo, je to prohra, a jak komentátor řekl, je lepší prostě prohrát jednou takhle, než prostě 6x1-0. Jo, prostě stane se jde se dál, a to, jaká je teď sezóna, tak jako tenhle zápas mě to nepokazí. Mm -hmm. Zatím. <laughs> Zatím, právě. Když jsme právě s Lukem rozobrali, že kdo ví, že aký vlastně tento zápas bude mít vliv na zvyšok vlastně sezóny, protože my pokračujeme nabitým programom a vlastně my sa musíme okamžitě odraziť. A asi to nebude úplně jednoduché sa odraziť od prehry 7-0 proti Liverpoolu. Uh, tak ještě ťa vyspovedám trošku, že myslíš si, že máme aktuálne káder na to, že ten káder je tak psychicky silný, že jednoducho tú prehru 7-0 dokážu takto nejako hodit za hlavu a povedať si, že ideme ďalej a ideme opäť vyhrávať? Já tomu celkem věřím. Já si myslím, že celkově v tomhle kádru je tolik velkých osobností, kteří který budou chtít co nejdříve napravit tady tohle selhání a je to v podstatě fakt jeden zápas. Hráči určitě ví, jak se prezentovali v minulých týdnech, v minulých měsících, že ten progres má nějaký, nějakou podobu, že to má smysl, tak nemyslím si, že teď v dalších zápasech to uvidíme, že to je jako to hrozný. Možná je to taková ta facka, která třeba i po těch zápasech, těch posledních, které podle mě se třeba taky neúplně vždycky vyvíjeli správně, nebo že tam Dechia čaroval, jak třeba s Newcastlem v začátku, případně s West že to taky chvilku skřípalo, nebo respektive, že spíš jsme se dlouho nemohli prosadit. Tak myslím si, že je to zase takové nějaké uvědomění, že jsme furt v nějakém procesu a já věřím, že to jde správnou cestou, i když jako teď se to fakt nepovedlo. Prostě jde mm. se dál a věřím, že už v dalších zápasech to ukážeme. Luky, ako to vnímaš ty, že máme podle těba na to mentalitu, že vlastně se dokážeme tak znovu odrazit, jakože máli jsme fakt velmi dobrou sériu, teraz máme tam takový velký prepad, ale máme mm. na to se zpět nějak odrazit, alebo myslíš, že ne. Lebo ak pověš ano, tak potom sama tak jako naskytně se mi otázka, že proč to ty hráči nebyli schopni nějako nezabaliť během toho zápasu, protože hráš na Liverpoole, prohráváš 30, tak nechceš tam dostat sedmičku, ale oni vlastně od toho třetího gólu působili úplně odovzdane. Mm. a kdyby jim to bylo úplně jedno, že to bude 5-7-9-12, mm -hmm. tak máme takovou mentalitu už vypracovanou, že prostě jedna prehra, jdeme ďalej. Nemyslím si, že to bude úplně jako jedno, jako tím stylem, že jeho pohoda a další zápasy budeme drtit, ale myslím si, že ten tým je postavený na dobrých základech a spíš se přikládím k tomu, že ty další zápasy budou úspěšný víc než že nebudou. Takže mm -hmm. já, já docela věřím minimálně co se týče ten a pořád je to práce, je to jeho první sezóna s těma hráči, jakým se musí pracovat, potřebuje se i vyselektovat nějaký jako fotbalisty, neříkám, že se vším, co dělá, souhlasím, ale zdejme tomu s většinou, jo, a nikdy prostě nesouhlasí se vším, co dělá trenér. Takže... Takže za mě na to ta mentalita je, nebo minimálně ten hák je podle mě na to schopný ty hráče si pravit během během těch dní, což samozřejmě během toho zápasu těžko máš na ty hráče nějaký vliv jiný než o poločas. A opoločas to bylo prostě 1-0, jo. Pak začne druhý poločas, mm. dostaneš blbý dva góly a na bylo hotovo, no. Mm. Mm. Tak, jen, já, já, já jsem v tomhle pozitivní, já jsem v tom fakt pozitivní, že mi ta sezóna je velmi úspěšná a je tam vidět progres. Jo, takže a to je, to je pro mě to jako nejdůležitější. Tomu se ještě, do, s tomu yeah. se dostaneme. Marta, vlastně, aby jsme se ještě vrátili k tomu zápasu, tak v čom vidíš vlastně ten hlavní problém? Alebo v čom si viděl ten hlavní problém? že Ako je možné, že ten Liverpool, který prostě fakticky neprežíva tak, takú sezónu jako my, že fakt jednoducho jsme zvyknutí na ten lepší Liverpool, nás takto nějak vyškolil. jakože, čo podle teba tak akože rozhodlo, že fakt za mě určitě ten gól na 2-0. Prostě poločá, spohodě, 1-0 po část po se dál, nic se nestane, něco si řekneme v šatně, můžeme pak víc s nějakým plánem, ale uběhlo jenom minuta 20 sekund a hmm. najednou to bylo na 2:0. 0 A pak bylo vidět v hned dalších minutách, že ti hráči jako jsou nervózní, nebo jako, že hrajou fakt jako nějak divně, dostali hned gól na 3-0 a už prostě jim úplně odešla hlava on to i vlastně ten hák po zápasovém rozvoru několikrát na to narážel, že hráčům odešla hlava, což jako úplně se mě to i během toho zápasu tohle spojení nabízelo. Není to něco, co by se stávalo každý den, není to něco, co si myslím, že se třeba bude jen tak opakovat, ale včera se to tak bohužel blbě sešlo, že těch hráčů, kteří najednou jakoby fakt začali dělat chyby, se tam vyskytlo víc a nemyslím si, že to bylo vlastně o tom, jako byly tam jasně, byly tam i individuální chyby, ale spíš to byly fakt takové chyby, které si myslím, že se třeba jen tak nebudou opakovat, jo? že fakt neviděl jsem třeba, že by Show zahral až tak blbě v těch minulých zápasech, nebo jako Show se mi třeba líbí, ale to, co dělal třeba včera, jak občas zmatkoval tak zkušený hráč, tak to jsem od něj jako fakt dlouho neviděl. A vlastně to je jako naprt, jo? že poločas je šance na nějaký restart, ale když najednou během pěti minut pak dostaneš dva góly, tak je úplně všechno zabitý, takže v tomhle bych viděl asi ten hlavní problém. Mm -hmm. A navíc ještě možná, že je zase fajn zmínit, že naopak Liverpool měl zápas, kde mu vyšlo vlastně úplně všechno. On, já nevím, z prvních čtyř nebo pěti středlá čtyři góly. To jako taky na to, jak vlastně Liverpool se v téhle sezóně prezentuje, tak to nebývá zvykem. On Darwin dokáže zamakat, ale víme, jaký je palič. A včera vlastně první dvě střely a dva góly, v <laughs> téhle sezóně u něj nemožný. Mm -hmm. Je to určitě pravda. A ale já zase tak dodám, že lehně by se takýto skrát, jakože v hlavách nemal stávat. zvlášť to v končoval zápase. Jo, to určitě, to určitě. Ale určitě určitě souhlasím. Uh, Luky, čo ty vravíš na vlastně Martez už to toho Šova, toho si v minulom podcaste viděl, uh, vlastně jako vypicholaj ty, ale to neboli iba Šov, ale vlastně Varan, školácké chyby, Lisandro. když jako ten běhal, nevím, či si viděli to mamečko, kde Lisandro vlastně běhal jiným směrem ako Salah. To je velmi podarené. Uh, samozřejmě mm. momentka, ale Casemiro neodohral dobrý zápas, Lisandro, uh, ani nič nechytil, keď jemu to nechce moc přihazovat, hmm. Ale že fakt nemohli jsme sa, aspoň podľa môjho názoru, Luky, vlastne oprieť o tých nejlepších hráčů, na ktorých se to doteraz mohli spolehnout. Ako... Hmm, a s tím souhlasím, to je, to je pravda. To no, tak prostě i ten střed pole od Casemira to nebylo ideální, směrem do zádu, směrem, uh, směrem, dopředu byl za mě jako náš nejkreativnější hráč, nebo jako když jsme měli nějakou šanci, k to šlo většinou přes něj, což je za mě jako taky špatně. Vlastně poprvé v sezóně hrál Bruno levýho, levýho křídelníka. To bylo hmm. pro mě taky docela takový zvláštní minimálně. Že proč hrál, ale to jsou jako detaily, ale tak jak jsem si víš, že říkal, že zrovna Arnold, jestli má v něčem problémy, tak je to defenzíva a Bruno mu asi úplně uteče. Hmm. Takže to bylo tak, že jsem si říkal, tam se mega nabízelo tam dát právě Rashforda, aby, větral, aby tam větral Arnolda na té pravé straně, ale to už jsou takové jako detaily, že to prostě by nezměnilo to, že by to bylo 7-6, jo. Hmm. Takže... No, no, asi ne, no. Takže je to, je to tak, nemohli jsme se opřít o ty klíčové hráče a obecně prostě rozhodlo to, že padly dva rychlé goly na začátku té druhé půle, to je to je prostě, prostě to, co tě jako pohřbí a Liverpoolu fakt vyšlo všechno a nejenom jako, že se jim povedlo to, co, to, co oni jako vytvořili, ale i nějaký odražený, víš, že občas se jim to tam odrazilo úplně random, když to odrazí, trefíš to tam, fakt trefili úplně cokoliv, že oni podle mě, i kdyby vystřelili z půlky, dají góla. Hmm. hmm. Si, ano, no. to je prostě, jak se hovorí, uh, jednoducho fakt, tam Ťažko něco jiné povedat. No. Hm. Smutný Ně, západ. No. Někdy se ti to takhle sejde prostě a já bych z toho fakt nedělal velkou, velkou vědu, já jsem to říkal už v rozkecánu, ale já bych z toho nedělal velkou vědu, za mě jasně je to prohra, je to prohra, kterou lidi budou připomínat, ale ve finále jsou to prostě jenom tři body, není to nic víc než tři body. Mm -hmm. Takže z mého pohledu... Myslíš, že taky to nějaké vyjadreně pochopí a ty vlastně nás jak teda j Uh, lebo víš, my tak působíme dost nad a prostě logicky přijde nějaký argument, že jo, tak jakože to tak neje, že vás to asi seria, mm. alebo nebo něčo. Fakt to tak máme, prostě všetci traja, že prostě fakt prostě pohoda, lebo jako dostat sedmičko od Liverpoolu, no tak jakože to schytáš v práci, v škole, na internete všade. A fakt si taký, že úplně chill. A tak to, to bylo to, co já jsem taky já jsem to říkal, že já to nemám vlastně kde schytat jinde než do, na podcastu a tady v Hero komunitě, co máme. Mm. <laughs> to samozřejmě kluci by nandavaj, ale jakože jinak já nejsem v žádný komunitě lidí, který by nějak extra jako řešili fotbal. Vlastně drtivá většina lidí, se kterými se bavím, tak jako ví o fotbale to, že tam je míč. Jako. Mm. A vůbec to nesledu a já vlastně, jako já když s někým řeším fotbal, tak seš to ty tak seš to ty. Mm -hmm. A potom, skup, potom skupinový čet na Premier League. Mm -hmm. a, a to je jakoby moje komunita, co se týče fotbalu, ale vlastně vlastně všich, prakticky všichni lidi, a někteří to třeba sledují, ne, ale, že občas koukají nebo tak, známí, ale jakože z blízkých lidí prakticky nikdo, kromě jednoho kámuše, nekouká aktivně na fotbal. Že by fakt koukal každý víkend zápasy. Mhm. Mm nebo aspoň jako toho svého oblíbeného týmu, že to, to fakt jako. Takže já jsem off právě tyhle ty věci, že nejsem jako ve škole, nejsem jako v práci, kde víš, kdyby v nějakém v práci někde, hmm. o, tak bych to možná taky vnímal jinak, že by tam ty kolegové ví, že. Tak je to asi něco jiného. Ale jak jsem off všechno tohle, tak já to beru čistě pragmaticky, prostě tři body, že jo. Pro mě to není, hmm. ní, jako, jasně, byl bych radši, kdyby jsme vyhráli, to je jasný, a radši vyhrajou nad Liverpoolem, než vyhrajou nad Southamptonem, ale ve finále prostě po těch letech toho utrpení a trápení, tak já chci, aby jsme dlouhodobě byli úspěšní, takže mě jako jeden zápas, víš, jakože, víš co, dostali jsme 6-3 ze City, a co se stalo potom? Jeli jsme bomby. Hmm. Takže vlastně, a to bylo 6-3, takový, že to mělo být 6-0, jako... To bylo no, no dva góly na, na konci jsme zachránili no, ten tu katastrofu, ale to, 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 ale jinak šest, to byla šest, velká tragédia. Jako vůbec neodpovídalo průběhu, to prostě mělo 6-0 a to reálně oni mohli vyhrát 12, jako to City. Mm, mm, Takže na... to byla totální demolice. Za mě to byla ještě možná i větší demolice, no? a, a potom jsme se to oklepali, jeli jsme dál, ale ve finále, co byly to tři body a zápas, který ti nakopne k tomu, jo. Pojď makat víc, protože evidentně to není 100%. Máke, zdá se to nějak tak nějako logicky zdůvodní, že prostě prehrá se GAM 0 a my jsme vlastně v Chile? <laughs> no, <laughs> logicky. Hele, já si myslím, že kdyby tohle nastalo v minulých sezónách pod Solšerem, pod kýmkoliv, tak si to řekneme, jo, jako fakt to nejde, je to na prd, jo, ale my víme, jak ten proces nějak běží, že to všechno dává smysl a prostě víme, že to, co se stalo ve druhé půli, tak jako není normální vzhledem vlastně k ničemu, nejenom k téhle sezóně tak nemyslím si, že to je jako něco, z čeho bychom fakt měli dělat vědu. Jako je to blbý, nebo možná působí divně, že vlastně tady hážeme za hlavu něco, že jsme dostali prostě 6 gůlů za poločas. Je to, je to, jako, já to vlastně nemůžu ani moc vysvětlit, jo, že hmm. proč jsem takhle v pohodě, ale ve výsledku já asi jako nemám fakt důvod, proč jako se vztekat. Jo. Jak právě říkal, jsou to tři body, je blbý, že to je s Liverpoolem, dobře, ale já jako spíš důvěřu nějakému tomu dlouhodobému procesu a že prostě nevyšel tenhle zápas dobře, ale je to myslím si teprve druhá prohra po mistrovství světa. jako já jsem ve výsledku spokojený a věřím, že kdyby dneska hrál Manchester s Liverpoolem, takže to dopadne úplně jinak. Jo, mm -hmm. mm -hmm. jsme iba s právě v tom nadstavenom čase, kdy dával vlastně na a prehali jsme vlastně teraz proti Liverpoolu, jinak by tam ťahali mm -hmm. fakt velmi pěknou sériu byla tam nějaká remíska s Lícom, remíska s Barcelonou a tak dále. Ale fakt ta série byla bola výborná. A jak jsi si si povedal toho solšera, tak já ja jsem se snažil nějak v hlave si prostě představit prážu, kdyby mm -hmm. nás trénoval solšer. A když jsme dostali sedmičku. No a hlavně on by se usmíval po zápase, že jo? Tak to by ho třeba. No právě, on by se usmíval po zápase. Kámo... To bych ho trefil, to bych, to bych měl hrozný nervy. Divíš, že mi tak rostem sedmičku, ale já vidím, že ten hák je straně, A mi to vlastně uklidňuje. Mi hmm. to uklidňuje, že on je straně za mě. Ale jak Soulshare nebyl, jak Soulshare, vole, byl spokojený, tak někdo musel být straně. <laughs> tak když Soulshare byl po, jak musel být straně já, vole, že jo? Hmm. jo no. A to je docela dobrá připomínka, jo, že fakt, že když já jsem pak po zápase vlastně viděl ten rozhovor s tím hákem, tak jsem se taky říkal, jo, tak on ví, že se prostě něco stalo. A mě kolikrát přijde, že je možná až moc drsnej, ještě drsnější než prostě yes. My, ale jako mně se to líbí, jo. Já prostě jsem neměl rád, když my jsme vyhráli 1-0 a bylo to úplně nějakou haluzí a furt jsme jako četli názory, že jo, jsme zpět, teď to jde týmový duch a tak dál. Přitom to jako stálo zaprt a nebyla tam žádná perspektiva. Tak teď víme, že ten hák, i když se vyhraje jako blbým způsobem, tak tam něco najde. A to, co mělo probíhat včera v šatně po zápase, tak jako jsou nějaké jenom spekulace, ale prostě ti hráči to schytali. Mm -hmm. Jo, já jsem, já jsem čítal vlastně rozhovor, že či, či mu hráči vlastně vysvětlili ten hákový, že to se vlastně udělalo a on povedal, že nemali na to priestor. <laughs> Hej. Mm. Takže já jsem jim tam krásně krásně naložil. Mimochodem jdu vlastně spekulace o tom, že uh, aj ten hák, že jich nechal vlastně v tichosti sedět, aby vlastně počúvali tie oslavy toho Liverpoolu. Hej, to je opäť iba špekulácia. A ďalej vlastne sa píše, že ten povestný 13-kilometrový maratón, čo tam, o maratón, tri, nemá 13 km, ale ten 13-kilometrový výklus, ktorý behali vlastne po zápase s Brentfordom, že sa údajně konať nebude. Hej, takže v tomto smere je teda ten hák už trošku umiernený, lebo po tých prvých dvoch prehrách v sezóne im tam dával kondičně trošku zabrať. Takže asi tolko k tomu. No. Asi bychom mohli tento zápas, zápas uzavrieť a fakt hodit za hlavu a nejbližší nás vlastně čaká zrejme dneska, by to... A ah, včera nás čakal, asi takto to poviem radšej pre YouTube komunitu, že včera jsme odhrali zápas s Betisom, čaká na zápas so Southamptonom, odveta s Betisom, FA Cup s Fulhamem potom máme Newcastle, Brentford, takže ten ten kolotoč v máme fakt nabitý, každé 3 dní máme zápas. Takže nám nic iné neostává, ako to hodit za hlavu a ísť ďalej a snažiť sa získať nejakú tu trofej a možno si upevniť to miesto v tej top 4. Uh, my sme už trošku načrtli teda tú pozitívnu, pozitívnu sezónu, že sme celkom spokojní, ako sa to vyvíja a že ideme vlastne správnym smerom dohlobí projekt a tak ďalej. Uh, Luky, môžem teraz, teraz, s tebou pred vždycky máme nějaké predikcie, niečo očekáváme, vždycky je to samozrejme úplně inak, ako to predikujeme, každá sezóna má byť úplne najlepšia, a potom vidíme Chelsea, že vyhrá jeden zápas za rok, hej, a dá jeden gol za dlhé, dlhé obdobie, Liverpool mal katastrofálny úvod, vystrelí nějaký Fulham, vystrelí tento, Arsenal je prvý, nečakáš to, prostě každá sezóna má prostě nejaké špecifika a nikdy to nebude tak, ako to očakávame, ale v porovnaní možno s tím, že pred sezónou očakávania, alebo na ten úvod, ktorý byl fakt katastrofálny, my tam prehrali s Brightonem a s Brentfordom, hmm. ako hodnotíš vlastně naše pôsobenie v Premier League? Je to takéže že pozitívne hmm. prekvapenie, alebo vlastne možno trošku získáme aj tým, že nečakanie Liverpool dole, že Chelsea nečakanie dole? Hmm. Bo za mě je to vysoce pozitivní. Jakože v momentální fázi je to vysoce Predčili pozitivní. jsme Naprosto. Jako já jsem typoval, no jako za mě jednoznačně, jako že být na třetím místě a relativně v klidu, že tam máme i nějaký náskok ještě na, mm -hmm. na to čtvrtý. Já teďka před sebou nemám tabulku, myslím, že to je snad čtyři nebo pět bodů. na Liverpool máme sedm bodů, aktuálně, na to máme čtyři body a o zápas k dobru. No, to je prostě super, že jo takže já jsem s tím jako vysoce spokojený, co se týče ligy, samozřejmě těch věcí by se mohlo zlepšit spoustu, ale my nejsme ve fázi, kdy budeme, kdy máme ambice jako vyhrát titul. Jako já jsem říkal, že pokud skončíme v TOP4, tak to bude úspěšná sezóna. A hmm. my skončíme v TOP4, jako to jsem přesvědčený, že skončíme. No, poklopáme za... radšej. Jo, ale jo, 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 ale já jsem přesvědčený, že v TOP4 jako skončíme zároveň se k tomu přidal nějaký pohár a zároveň se k tomu přidal jednak je to vyřazení Barcelony je dost příjemný a Zkoušiš, ano. víš, furt je to tým, který prostě vedela vede ligu mm -hmm. a přidalo se k tomu to, že to konečně má nějaký smysl a já, že já vidím, že to má nějaký řád a to je pro mě asi nejvíc uklidňující ze všeho. Víš, že my jsme pod Solšerem jeden rok byli druhý, ale já z toho neměl absolutně pocit z ničeho. Já, to, já tam neměl pocit žádného progresu, žádného klidu, ničeho vlastně. Já, já, jsem, to za mě to vůbec nebyla sezona, kdybych byl v klidu. Ale jako mm -hmm. letos jasně taky se rozčilu, ale je to asi po dlouhý době sezona, kdy mám pocit největšího klidu a já nečekám, že letos bude nějaká průlomová sezona a i kdybychom měli vyhrát ještě FA Cup a Evropskou ligu, sežnu. jo, jako dobrá sezóna, jo, fajn, ale ve finále to není to, o co mě jde, mě jde o, tu, o ten progres a dlouhodobě prostě vyhrávat jako ligový tituly, což samozřejmě nepůjde letos, ale líbí se mi ta postupná tendence toho, že ten tým jde nahoru a získává se to nějakou tvář, formuje se to, jak říkám, s některýma rozhodnutíma ten Haga taky nesouhlasím, ale to je asi přirozený, prostě každý má svoje oblíbence a mě uklidňuje to, že prostě když Třeba Maguire nehrál dobře, tak ho prostě vyměnil i když byl kapitán a nikdo jiný před ním to nebyl schopný udělat. Uh, prakticky Fred McTominay hráli nonstop a ten hák je na velkou část sezóny a vlastně pokud by nebyl zraněný Eriksen, tak by to bylo doteď, že hraje dvojice Eriksenka Semiro primárně. Mm -hmm. Takže fakt ty hráči, který, uh, který hrajou dobře, tak prostě hráli, takže mě tohle hodně uklidňuje, já jsem s tím vysoce spokojený Uh, jak říkám, rád bych k, to, k tý top 4 přidal ještě nějaký pohár, ať už to bude FA nebo Evropská liga, jak je prakticky jedno. A není to pro mě ta největší priorita, pro mě je prostě nejdůležitější progres. Mm, mm. Marcia, ty když se pěkně zaspomínáš na nějaké očekávání před sezónou, nový manažer, další, jako my hovoríme, vždycky nová éra. No, aké vlastně byly tvoje očekávání? Ten Haga jsme tu asi všichni chceli, uh, bylo to asi nejlepší jméno pro náš projekt na trhu. Uh, tak Aké si mal očekávání od toho, predčila tato sezóna v Ligizeka, tvoje očekávání, ako to hodnotíš, kde se aktuálně nachádzame v Premier League? Já to vlastně vidím hodně podobně jako Práža očekávání, měl jsem třeba, že můžeme se nějak zapojit do boje o čtvrtý místo, ale třeba spíš jsem si myslel, že ten proces spíš té herní výstavby bude trvat trošku díl, kvůli těch prvních zápasech, který vlastně naznačovali, že to, co ten hák chce hrát, tak naši hráči nejsou úplně schopni realizovat a těch chyb tam bylo docela dost, ale postupem času vlastně poměrně rychle se to začalo sedat a tam byly vidět nějaké návyky, bylo vidět, že hráči, u kterých bys třeba jako přemýšlel nad tím, jestli jako chcou zabojovat, tak jako najednou zabojovali a ve výsledku se tady začalo tvořit něco, kde když vyměníš jednoho, dva hráče, tak se jako až tak moc nestane, což třeba v minulých sezónách jsem jako tak neviděl. Já neříkám, že to je dokonalý, ale spíš mi jde právě o ten proces a pamatuju si na tu sezónu, jak byl SoulShare druhý. A jako jo, dobrý, bylo to ve výsledku fajn, že jsme si užívali výhry, ale byla to taky halus a neviděl jsem tam něco perspektivního směrem do budoucna. Já jako, jo, rád si užiju výhru, ale prostě ještě raději z nějakého dlouhodobého hlediska chci vidět progres v té fázi, v té herní, protože já to beru tak, že prostě můžeš mít sezónu, kdy se ti všechno podaří a nějak vyhráš, ale pak se z toho další tři sezóny můžeš sbírat, všechno se to rozloží. A my tady Chelsea. máme teď. Ano, ano, přesně tak. Chelsea mě napadla teď jak jsem během toho povídání a nechtěl jsem odkazovat, ale jasný čas je takovým typickým příkladem z minulosti, že se tam dokázal postavit tým na jednu sezónu, bylo to fakt fantastický, ale pak další sezóny se na to nepodařilo navázat. Opakem je Manchester City, který postupně něco budoval, nebo Liverpool, a šlo to nahoru, nahoru, nahoru a je tam něco, co vlastně už trvá více let. Tak já konečně poprvé po těch 11 letech, co tady Ferguson už nebude, tak vidím nějaký, uh, To nebude se teď už ne, nevím, Tak vidím nějakou. 10 roku to bude, teda zvlatě. Vždyť se týká dokázal. Já jsem si říkal, že to bude 12-13, no. Jo, uh, jako vidím tady fakt konečně něco, co vzniká a má to smysl, a já tomu věřím. Jako, za minulých trenérů jsem měl více pochyb, a já chápu prážu, že se mu něco nelíbí. Prostě mně se taky něco nelíbí. Ale zase je to těch chyb je tam podle mě míň a aspoň to, že si ten hák všímá některých těch úplně zjevných věcí, jako třeba, že s Megairem v základu to nepůjde, tak jako super. Jo, jako já jsem nadšený, nechci to úplně tak nějak tím tomu podlíhat, ale zase asi tenhle fotbal, co teď hrajeme, užívám vlastně nejvíce za těch posledních, já nevím, 10-12 let možná i. Mm -hmm. Právě to je ta další věc, že už sme tu mali takéto výstřely, či už pod Muríňom, pod Solšerom. Ok, možno to herně nebylo až také super, ale stále to bol nějaký výstrel, akože nikdo nebude očakávať, že pod Muríňom budeme hrať krásny fotbal. ale vlastně byla tu sezóna, boom, druhé miesto, tri trofeje jsme vyhrali. Sice ty menší trofeje, ale tri trofeje, to sa určite cení. A jednoducho, potom to nějak padlo, tak nemali by sme sa akože, tak trošku akože krotiť, Lebo vlastne teraz veľa fanúšikov iných klubov nám vlastne dáva vlastne nejako najavo, že jo, tak už ste moc vyskakovali, tak sa dostali sedmičko od Liverpoolu, čo je určitě nějaký pádný argument. Ale Luky, že fakt mám, musíme byť tak presvedčení, že teraz to začína, lebo mali sme už akože pol sezóny dobré. Hmm. Pol sezóna bola dobrá pod úvod úvodná, keď si pametáte, kedy tam nastoupil. nastúpil. Hmm. Pod Murínom bolo dobré obdobie že proč by jsme právě teraz mali verit, že jednoducho teraz začíná fakt konečně po 20 roků ta nová éra a že to jo. nie je jen taky další výstrel uh, na půl roka, na jednu sezónu. Že... Proč? Ale Lebo... ono stát, stát se to samozřejmě může, klidně se může stát, že ten hák na to nedokáže navázat. Že prostě no. nedokáže příští rok se posunout a pokud bychom jsme příští rok byli ve stejné pozici jako teď, tak už by to za mě jako nebylo dobrý protože hmm. se potřebuješ podle mě jako nějakým způsobem zase posunout uh, dál, jo, a, a, není podle mě OK být teďka tři roky v řadě třetí. No, no Jo? Takže, takže, to se samozřejmě jako stát může a ten další progres, nebo ten další krok bude v našem jako progresu klíčovej, ale minimálně momentálně já, já nevím, no vím proč, prostě ten hák na mě dává vnitřní klid. On prostě mě na rozdíl Víš, že pod Murinem to třeba bylo dobrý výsledkově, pod Solskerem se velkou část, nebo tu úvodní část hrál fakt dobrý fotbal, dával se mega golu, hezky se na to koukalo, ale nic nemělo, nebo nic toho za mě nemělo jako systém. Jakože víš, že já tady vidím jako systémové systémový věci, když jasně, když, když, jsme bez Kasimira, jak jsme úplně v kundě, jo? to je potřeba říct, jsme v prdeli nemáme ofenzivní hráče, který jako dávají, dávaj, který jsou schopní jako dát góla. V té ofenzivě fakt máme obrovský mezery, tam za mě ta ofenziva je fakt špatná, že jako směrem do zádu, teď samozřejmě to vyzní jako zvláštně po tom, že jsme dostali sedmičku, ale směrem do zádu jsem fakt jako velmi spokojený s naší sezónou. Směrem dopředu už moc ne, nebo takhle, ne úplně, protože oni góly dávají obránci, jo, ale spíš... Dejme tomu s tou ofenzivní čtveřicí. A to Máme Rashforda prostě. Protopí. Kromě Rashforda. Vlastně všichni ofenzivní hráči, kromě Rashforda. Tak je takový, že pff, tak na koho se vlastně můžeme spolehnout a tam za mě jako není ani jeden. Takže to je potom je věc, která, která se bude muset hodně aktivně řešit a nemůžeš vyhrát titul s tím, že se ti dává, dává goli jeden hráč. Je z něj, samozřejmě nejsemře hezký, že Casemiro dokáže se zapsat mezi střelce, že Fred Ponovo Fred dokáže dát nějaký góly, to je samozřejmě jako příjemný takhle z toho středu hřiště, ale ty potřebuješ jako větší počet gólů od těch ofenzivních hráčů, prostě potřebuješ mít aspoň dvě desetigólový křídla, no. Mm -hmm. a, a, ještě útočníka, prostě za mě aspoň ty tři hráče by tam měli být, že si můžeš, řekneš, OK, od nich, někoho z nich tří by mohl padnout dneska gól, ale u nás je to reálně, že buď padne gól od Rashforda nebo ze standardky. Uhum. Uhum. Takže, takže to je jako můj jako největší problém. A, a to otázka, která se bude samozřejmě muset řešit v létě. Je to něco, čeho by se asi dalo říct, že se i bojím, protože má fakt, ten Hák má fakt velkou důvěru pro, v Antonyho. A já se toho docela bojím, protože Antony prostě ani v tom Ajaxu nebyl produktivní. Že to jako není novinka, že by přišel do United a přestal se mu dařit číselně ale on bohužel ani v tom Ajaxu jako nebyl produktivní a já budu nejvíc šťastný na světě, když tady v United začne dávat góly, zavře mi hubu a dá příští rok 20 gólů. Já budu jako nejvíc jako nadšený, ale to třeba je otázka výše. je to hráč, který ho on koupil za 100 míčů a bude ochotný ho dlouhodobě posadit, nemyslím na pár zápasů, ale jinak když se pojáme tak Antony má fakt jako hodně stabilní pozici. Mhm. Mm a toho já se trošku, toho já se trošku jako bojím. Tak možno se viac bude oceňovat vlastně ta práca Anthonyho vpredu, to pressing, to napadání a že ak tam možno přijde nějaký útočník, dajme tomu, alebo streleckou sezónu chytí vlastně Bruno, tak vlastně ten Anthony už se tam nějak v úzokách ztratí. Strelecky myslím. Víš, když to budou dělat hráči ofenzívně, tak si pojeme, že máme tam Antonyho, který nám dává něco iné, skvělého presuje, to je asi každému jasné, zamaká a podobně, tak potom to bude jiné. Já to vidím takovou trošku paralelu s Weghorstem, že teraz dává goly Rashford, máme dobrou vlastně, uh, vlastně fazónu, vyhráváme, tak vlastně Weghorstovu černou práci každý oceňuje. Ale já ti si do to toho jenom skočím, počkej, já ti do to toho jenom skočím, za mě je velký rozdíl mezi Antonem a Weghorstem, jakože Antony je dobrý, co se týče pressingu a co se týče brání, je dobrý. Ale ve je sprl, směrem dozadu absolutně fantastický. Že jako on ti to fakt oddře, maká fakt totálně dozadu. Ale směrem dopředu se z chytá na Anthonyho zase. Tak to bych ani neřekl. A směrem dopředu jsou oba dva úplně v kundě. <laughs> ne, jakože no. ve, směrem je dopředu je zatím fakt špatný. Ale dobré, abychom se i Antony, ale A no, no, Aby jsme se při těch zastávali, pointa byla že ako náhle sa nám prestane dariť, tak Weghorst je prvý hráč, ktorý to prostě schytá. Je, to jednoduchý fakt, že v, tom momente sa už prestane cenit ta čierna práca a povie si, no tak hra útočníka a niečo, on nevie tak jeden gól. To je, to môj názor. Hej, že uh -huh. On sa vie skryť podľa za iných hráčov, ale keď ako nás sa týmu prestane dariť, tak ver tomu, že Vegros je prvý hráč, který bude kritizovaný. To souhlasím. ano, asi taký, první taký. budou spíš ty křídla, spíš ty křídla, protože víš, že prostě je tam Antony, Sancho, uh, potenciálně Bruno, víš. Ale Vegard bude ten, který by to... hrával pravidelně nějako, hej, takže já si myslím, že právě on by to schytal. Mm. Ale ok, tomu se ještě potom něco dostaneme. Uh, Martia z Čoky dává teda takovou tu dobrou náladu, alebo možno tu věru v to, že vlastně ano, ten hák je ten správný a jdeme správným směrem a zopakujeme to další rok, alebo ještě na to Nějakou navěžeme lepšími výsledkami a výkonami. Hele, já jsem si vždycky asi uměl popsat to lepší období nějakým zajímavým okamžikem. Já třeba vím, jak když přišel Bruno, tak tým byl najednou v laufu, začalo to fungovat, byl to ten hráč na tu chybějící pozici, jo, super. Pod Murině měl tam nějaký dobrý období Pogba, zrovna když jsem mu chtěl hrát, tak taky nějakých pět zápasů po sobě, jakože budoval, <laughs> bylo to super. Cením pět a... zápasů. No jako, já jsem ho moc neměl rád, ale jako on yes. vždycky byl takovej ten, že dokázal část za, sezóny zahrát dobře, pak zase to bylo hrozný. Yes. Prostě nás tahal. <laughs> jo jo, přesně tak. Neťahal nás. Neťahal, tahal. Hele, byla to vždycky chvilka a pak uh, to bylo horší. Ale právě bylo to takový vždycky, že nějaký hráč vlítl, tým byl v laufu, nějak to začalo jakoby fungovat, ale teď fakt vidím, že se tam něco buduje, vidím tam ty herní mechanismy a hlavně já mám důvěru fakt v ten že pokud se něco nebude dařit, tak nevěřil jsem, že Murně udělá něco šíleného, nějak razantně změní svůj styl. Nevěřil jsem Solskerovi, že ty hráči, kteří prostě tři, tři zápasy po sobě zahrajou špatně, takže ten čtvrtý tam nebudou. Jo, tohle byly jako podle mě stále opakující chyby, který ten hák jako zatím ne, nebo jako nedělá, jo? Může se to samozřejmě stát, pokud by, jak třeba jste říkali ten Anthony, pokud by jako hrál hrozně, takže by ho tam třeba držel, ale reálně si myslím, že by mu třeba dopřál odpočinek, protože má tam nějaký varianty a jako nemyslím si, že ten hák je tak naladěný uh, jakoby sluníčkově vůči některým hráčům, aby dokázal odpustit to, že někdo prostě opakuje, opakovaně nebude přínosem pro ten tým. Takže tohle je asi moje jako důvěra že pokud bychom prostě prohráli dva, tři zápasy v řadě, tak se stane jako něco třeba razantního, nebo jako minimálně se fakt ten trenér nebude usmívat, jo? vím, že to jako zní takhle blbě, ale třeba Je u hrá jsme fakt nevěřili, že pak ten další zápas bude nějaká změna, nebo že tam prostě neuvidíme jako některý ty hráče. A tady věřím, že by se to mohlo stát. A hlavně mi se asi celkově jako líbí ten styl kou koučování, nebo styl toho, jak jako ten hák mluví na tiskovkách. A já věřím, že to prostě půjde. Jinak mm, k tomu uh, Magwarovi já ja se přiznám, že my jsme to tak pravidelně samozřejmě hejtovali, že zase Maguire, žádná zmena a teď a teď a teď. A já ja se přiznám, já ja jsem ja se s jsem dokonce stavil a já ja jsem fakt neveril tomu, že vlastně ten hák posadí Maguirea. My máme dokonce stávku, já ja jsem tam napísal, že kolko odohrá Maguire zápasů. A já ja jsem povedal, že odohrá v první jako 50 více jako Lebo jsem si myslel, že ten hák vlastne bude ďalším manažerom, který na to nemá gule. A to potom co přivedl Lisandra, nebo ne? To bylo asi, asi pred. Ja úplně před. Já už si že když jsme tu stávku urobili. Ale jednoducho ten princip byl ten, že jsem povedal, že prostě já neverím tomu. Už to byl ranking, byl tu, vlastně tu Solshare a všichni toho Maguire'a prostě pretlačovali. Všichni. A to bylo zjavné, že ho pretlačují. Asi vravím, no tak to... Ten hák bude... Uh, vlastně ďalší vlastně zásob tam bude dávat. A vlastně on v jak se mi zdá, tak i nastupoval. Ale následně on to utěl. A to hmm. je něco také, že wow. Jako je, to, je to hrozně málo, protože každý den člověk, který by trénoval asi z nás, tak toho megwara by okamžitě posadil, ale za to, na to, co jsme sledovali vlastně dlhé vlastně roky, alebo sezóny, tak to je také, že velké plus pro toho ten hága. A opět, hmm. já ja se nechcem nějak vrácať k tomu nážmu uh, arabskému královi Ronaldovi, ale vlastně i to, jako jeho odpálkoval... Arabskému královi si, píča. Čo jsem povedal? Arabskému královi. No tak jako ho nazveme, tak jakože je to arabský král, Tak vlastně a jeho akým způsobem odpálkoval, či už s tím někdo souhlasí, alebo nesouhlasí, tak to dává prostě tomu fanoušikovi United nějakou takovou takou věru, že prostě môže byť ktokolvek, ak nehráš, dovidenia. Alebo sedíš. Hej? Určitě. Takže toto já ja hodnotím velmi pozitívne. Ak už neskrz toho Ronaldo, tak aspoň skrz toho Maguire, kterého nedokázal ani napriek šialeným výkonom nikto posadiť. A my reálně teraz vidíme, že vlastne Maguire je na pozícii stopera někdy až za Lukomšovom. Čo je niečo, že wow. Mm -hmm. Jo, no, to je určitě extrémně pozitivní, já s tím taky souhlasím. No a je to taky jedna z těch spousty věcí, které mi dodávají jako nějaký ten klid toho, že to bude dobrý, že, že to jde správným směrem. No. Mm, Luke, jinak vzpomínali jsme už teda nějakou hernu tvár, že konečně chytáme a podobně. Tak co se ti tak nejvíc páčí na té hře pod ten Nebo posledních 10 rokov, povedme si upřímně, jediný, který se tu, aspoň podle mého názoru, Jediný, který tu vybudoval nějaký systém a snažil se niečo fakt také že charakteristické vči, vštiepiť tomu týmu, tak byl za mě fanchál. Tam jsme mm -hmm. věděli, že hráme otrasně, ale prostě bolo to vidno, čo chce hrát. Že to bylo na trostoperu a prostě a pinkáme si. Nesúhlasili jsme s tým, ale prostě dal tvár tomu mužstvu, hoci to mm -hmm. nefungovalo. Hej, ale prostě bylo to vidno, že on si tam tu svoju myšlenku presadil. Nikto jiný yeah. to asi nedokázal, tak co tak najviac na tom ten Hágovi jakože baví a čo pre teba presadilo toho mužstva, co tam hmm. doteraz chýbalo? Ale za mě je to práce bez míče. Práce bez míče a návrat po ztrátě míče a pressing. Že já směrem dopředu, já furt říkám, že směrem dopředu prostě to není žádná extra velká zábava. Jo, že mě tam chybí hráči, který mě baví. Jako čo, myslíš, vlastně... komice, jedna versus jedna? Alebo... no je jedna versus jedna... Uh lepší finální řešení, kreativnější řešení a tak dále. Prostě, že vytváření velkého počtu šancí za zápas, a nebo bych si řekl, OK, tve, tak na tohle hráče se jako mega těším. Jo, tak to vlastně uh. je Garnáčo a je to momentálně Rashford, který mu se mega daří. Jo, ale jinak já říkám, já s tou ofenzívou mám fakt problém, že tam za mě není jasně, Sancho se teďka vrátil, že ho nechci nějak kritizovat, jo. A, a ty zápas, co odehrál, tak hra odehrál jako OK vlastně ani nevím, proč vlastně vůbec teďka jako nehrál, ale to už je jako vedlejší. Ale obecně máme hrozně málo variant směrem dopředu, ale pokud se budeme o tom pozitivním, tak za mě je to prostě defenzíva. Za mě ta defenzíva je, se mega stabilizovala defenzíva a zároveň i návrat, návraty těch hráčů, ať už to jsou křídla, nebo no prostě všichni ty, ty, ty ofenzivní hráči. Tak návraty do návraty dozadu, protože reálně defenzíva vyhrává tituly. Pokud nebudeme mít zvládnutou defenzívu, já prostě takhle miluju na City to, že Kevin De Bruyne může být nejlepší hráč City, dobře, Haaland, ale kromě Haalanda nejlepší hráč City, ale dře tam jako kůň. A tohle mm -hmm. je něco, co já vyžadu od každého fotbalisty, a ten Hák tohle přináší do United. A to je to, co asi z čeho já osobně mám největší radost. Že prostě mm -hmm. to není o tom, že tam bude mít svého Ezila, který bude chodit a 20 lidí na ně bude běhat. Ale že prostě všichni budou makat, všichni budou jezdit a nikdo nebude výjimka toho, že, OK, já si můžu dát pohodičku a tam můžu chodit. A tohle je pro mě asi ten, to, to nejdůležitější nebo no ta nejlepší známka. A říkám si, OK, nemáme kvalitu v, v poslední třetině hřiště, můžeme to vyřešit novým útočníkem v létě. A to podle mě může vyřešit jako dost ten nový útočník. Mm, Takže. Mm. Takže to je, že to mě to tak uklidňuje, že prostě v ofenzíve podle mě nám chybí nějaká individuální kvalita, když to říká Kokocky, když přišel za 100 milionů Antony, za dalších 80 Sancho, tak ta individuální kvalita... Tak je, je Bruno, je tam nejlepší no. hráč na světě, aktuálně Rashford. No, takže jako... Ale reálně jediný, kdo z nich za mě funguje, tak je Rashford. Bruna má brutální výkyvy formy, jakože i tak je druhý nejlepší z nich, jo ale i když je druhý nejlepší, tak za mě prostě nehraje dobře. Takže a to vůbec není, to vůbec není u tomhle zápasu, ty když si, když si poslechneš, tak my jsme tohle řešili dva, tři podcasty zpátky, že já jakoby s Brunem, já nejsem s Brunem nadšený. a to vůbec není kvůli té kritice, která byla teďka z toho, z toho Liverpool, že by neměl být kapitán, za mě kapitán by měl být jednoznačně, on je naprostý lídr a on by určitě měl být kapitán, o tom jak vůbec nepochybuju, ale já od Bruna prostě, Očekávám víc víc, no. víc kvalitní do toho. Hater. Takže. no. Hater. Takže to by dal Pogba za to, kdyby aspoň odohral toliko zápasů jako Bruno. Uh, ale o tom samozřejmě. Inokedy. Uh, taky ja, on. Tak Bruno versus Pogba. Pogba jsme byl stejný musel bránit. A uh, určitě ano. Uh, Marťas, nějaké taky ty spojnosti už ty herné automatizmy, které tam teda vidíš a nějakou tvár, tak čokaj tak nejvíc baví na tom futbale ten Haga. No, opět bych řekl, že to práža většinu většinou věcí asi shrnul úplně trefně. A dobré, tak Já... čo jsi nesadol? Uh, no... Často hodnotí kritizuje ofenzivu Práža, s tím nesouhlasíš mm -hmm. například? No hele, uh, jako on vyzdvihoval hlavně tu defenzivu a tu hru bez míče, jo, což jako beru, že tohle jsou fakt i podle mě asi ty nejdůležitější aspekty. Mm. Já bych přednostil spíš než tu defenzivu, tu hru bez míče, protože to je něco, co mě v minulých letech hodně chybělo a tu defenzivu jsem věřil, že při správným složením hráčů tak jako by mohli zvládnout i, my, i ti minulí trenéři. Ale jako ta práce bez míče to mě jako fakt strašně baví, protože jako vidím tu snahu hráčů a ono jako hrát bez míče je složitý, je to náročný, ale z to jako dobře vlastně mistrovství a to se vlastně mi strašně líbí a v tom si myslím, že je, jako vidím fakt ten největší potenciál. A pak jaká byla otázka ještě další? No jsi že skoro so všetkým souhlasí, že ale k té ofenzivě se nějak nevědrujíš, právě je na něj vždycky takový kritický, ofenziva. že jsi ale ty tak kritický na tu ofenzívu, alebo ani nie teda. Jako já chápu ty názory, nejsem asi tak kritický vůči Brunovi, protože Bruno si myslím... Bruno si myslím, že to tam má strašně těžký právě kvůli tomu, že třeba nemá tam jakoby nikoho moc k sobě. Kdyby jako Sancho byl ve formě, nebo víc ten Anthony, nebo právě tam byl ten Hroťák, tak asi to využije trošku se jinak, protože Bruno má i fantastický centry, fantastický čte hru. I vlastně Loni, když tam měl aspoň toho Ronalda, který se dokázal trefit, tak jako no, chvíle má to fungovalo, chvíle ne, to možná není zase tak dobrý příklad, ale jako Bruno je typ hráče, který dokáže tam dát tu myšlenku, když tam má ty správné hráče. A já si myslím, že Sancho je skvělý, i Anthony potenciálně, ale ne teď a je jako blbý, že vždycky by to je, bylo nějaký zraní nebo nějaký jiný problém, ale celkově vlastně chápu prážu, ten současný obraz ofenzivní hry není úplně dokonalý. je tam spíš hodně nedokonalostí, ale právě zase věříme, že přijde třeba jeden hráč a bude to fungovat. A zatím jako sicením aspoň to, že to funguje bez toho míče, protože to si myslím, že je zatím takový důležitější. A pak s míčem to začne fungovat. Bruno, ten tam bude dobrý, bude platný pořád. Rashford, když si, jako nemyslím si, že si uchová až formulu, formula, když si uchová nějakou svou nadstandardní výkonnost, tak to bude taky dobrý. A pak už je to jenom o tom, kdo se rozhraje, rozhraje k ním. A hodně jsme právě tady zmiňovali to Antonio a Sancha a někde jsem tam taky měl ten Garnáčo, tak já jako pořád beru, že to je 18 kluk, který může být za rok taky úplně někde jinde. Takže uvidíme, no. Těch mm. možností tam bude víc. Mm, mm. Ak se teda pozrieme na tu tabulku Premier League, tak asi se všetci traja zhodněme, že nějakou už očekáváme, že teda uh, by jsme asi se mali kvalifikovat do Ligi Majstrov, ne? Tak to je asi také, že už skoro povinnost v tomto, v tomto nějakom rozpoložení, v jakom jsme. Či? Ur, určitě. Yes, takže top čtvorka a asi tím pádem budeme asi spokojní, někdy dáme tu top čtvorku. Jo, jo. Určitě, jo, ano. určitě. Samozřejmě ještě hráme teda uh, ty uh, dva poháre, hráme vlastně osm finále Evropské ligy, tam máme vlastně teraz, uh, včera jsme Betis, Čeká nás vlastně odveta s Betisom, ještě nevíme my, to vlastně dopadne, hráme to pondělok. Ale čeká nás vlastně Betis, jsou tam ještě nejakí ďalší súperi, ja nevím, Arsenal, Sporting je tam, ktorý se právě s Arsenalom stretne, je tam, je tam Juventus, je tam AS RIM a nějaké další týmy. V FKP máme teda v čtvrtfinále Fulham s tým, že vlastne z tých úplně že najlepších týmov tam je vlastne City, potom tam jsou nějaké Brightony, právě ten Fulham, kterému čelíme a tak ďalej, ale z tých velkých týmov je tam City samozřejmě nechcem nejako predbiehať Evropskou ligu, ale minimálne v tom FKP máme celkom dobrú príležitosť ísť možno až do finále. Tak, Luky, nemusíš to nejako dělit na tie súťaže, ale vlastne váhu dávaš týmto súťažiam? Mali by sme ich teda po nich, nemali by sme ich po, ísť po nich? Lebo vlastne dosť veľa síl sme teda vlastně vynaložili na tu Barcelonu, to sa asi zhodneme, že prostě išli mm -hmm. jsme fakt, že ideme poraziť tu Barcelonu, nejako sme to nevypustili. Tak jako i té Evropské ligy, jsou se na ligu, nebo v lige vyzerá to tak, že to máme dobře rozbehnuté, ale zase ty týmy jsou tam stále v nějakom dosahu proti nám, tak čo prioritizovat, nebo čo vlastně hrať, nebo hrať všetko? Nebo kádr, kvalitativně, široký nemáme. Já, já osobně jsem, jsem v pozici, kdybych teď momentálně hrál všechno, protože není nic z toho, Takhle, v lize věřím tomu, že tu top 4 dáme. A co se týče těch ostatních soutěží, ať je to Evropská liga nebo FA Cup, tak to je pro mě asi jedno a to samé. Co se týče nějaké úrovně té... Prestíže. Tý us, prestíže. Takže as, asi tady v tom případě bych hrál všechno, protože jasně, kdybychom hráli Ligu mistrů, byli jsme uh, v té pozici, v jaký jsme, a FA Cup tak mě v tu chvíli FA Cup nezajímá, protože hrajeme ligu mistrů a zároveň i Premier League by pro mě byla druhořádá v momentě, kdy nemůžeme vyhrát titul. Jo, ale tu ligu mistrů nehrajeme, hrajeme Evropskou ligu. Takže vyřadili jsme Barsu, to pro mě byl takový jako nejcennější skalp. No právě, to je tak velký okamžik, že jako dali jsme na to dosílt, teda se na to vykašleme. Pr právě, ne, to ne, jakože já, já bych prostě jel dál, tak za mě nedává smysl cokoliv z toho vypouštět. Mm -hmm. Za mě prostě rotovat tu sestavu ve všech zápasech, ale ne nějak přirozeně, že, nebo ne nějak cíleně tak to takto. na jednu soutěž. Stopersku dvojicu uh, lindelov Maguire pošleš na ligu nebo na Evropskou ligu? Uh, Stopersku dvojici lindelof Maguire nepošlu vůbec nikam, abych si poslal Stoperskou dvojici Elisandro Lindelof. S tím, že Varan musí odpočívat, ale Elisandro odpočívat nepotřebuje. Mhm. Dobre, tak ten slabší variant v úvodzovkách. Na Evropskou ligu teda, uh, no. Asi... Asi jo, asi na Evropskou. A to kvůli tomu, že Lindelof je špatný v soubojích a v Premier League by měl větší problémy se soubojem a v Evropské lize by to neměl být takový problém. Takže asi jo, asi Lindelof na Evropskou ligu, no. Mm, mm. Ale není to tak, že, že prostě bych si řekl, že Premier League je důležitější, ale spíš tak logicky si říkám, že v těch evropských pohárech by Lendelof měl být víc v pohodě, než v League, kdy ti to furt na hlavu, že jo. Mm -hmm. takže, takže asi spíš, spíš takhle, no. Martěs, my jsme už vlastně zvládli teda ten Mickey Mouse, alebo jako se hovorí FL Cup, hm. uh, tak rodně i k tomu se můžeme vyjadřit, my jsme se už s Lukášem k tomu vyjadrovali viackrát, takže tam ti dáme teda priestor, že uh, Ako vlastně hodnotíš význam toho FL Cupu a aký to má vplyv, alebo ako si to vlastně prežíval. A potom vlastně na to môže že naviazat naviazať práve tými dvomi zvyšnými trofejami a že ako im dávaš váhu, aký máš na to názor vlastně na účast vlastně United v týchto fázach, že či to Evropskou ligu hrať, že alebo viacej rotovat a skôr ligu se zamerať, že ako to vnímaš? Já ja jsem to hrozně užil, protože jako ten pohár jako takový neberu nějak mega prestižně a chápu, že... Uh, vzhledem k nějakému i historickému významu pro nás by to nemělo být něco, co, z čeho bychom měli prostě tady žít. Ale je to zase něco, co dokládá, že ta práce nějak je dobrá a je to první trofej ten Haga, což jako beru, že uh, ti hráči můžou mít a i fanoušci nějakou důvěru v to, co se tam děje, někteří, kteří prostě, kterým jde hlavně o ty výsledky, já jsem si na tom hlavně užil to, že když jsem viděl vlastně ty pohledy pak těch hráčů, Weghorsta, který prostě ve 30. se haluzově dostane do takového týmu a vlastně sám tomu pak nevěří, klečí tam, kouká se na fonoušky, jako slavují, jo, je to prostě něco za mě skvělého. Já jsem si spíš užil tyhle ty momenty a jako myslím si, že možná někteří to trošku přecenili. Já vlastně v ten moment, kdy jsme to vyhráli, tak možná taky, jako doma jsem byl fakt jako nadšený, ale je to. Jako za, mě, za mě to bylo prostě super, jo? Jako, abych to asi nějak moc nerozváděl, já jsem si to užil prostě kvůli tomu momentu, ale ne jako, že bych to bral jako něco, k tému, čemu bychom se měli vracet a že to je jako největší úspěch za posledních deset let, to jako mm -hmm. fakt ne. No a k těm dvou pohárům, já si myslím, že máme na to, aby abychom hráli oba dva tak nějak zodpovědně. Určitě bych to nedělal tak, že bych prostě na Evropskou ligu vyměnil půlku sestavy, ale teoreticky na některých postech se dá prostě pošetřit, kor, když bude před náma nějaký fakt těžký zápas v Premier League. Uh, já třeba ve výsledku nemám problém ani s Megairem. Jo, jakože víme, že tady můžeme hejtovat, ale pro mě to je hráč, který třeba i tuhle sezónu, když nastoupil, tak to nebylo tak jako blbý, jako ty minulý. On nemůže hrát vedle Lindelöfa. Uh, možná ani ne vedle Varana, nebo nevím, jako jak, jak kdy, ale celkově mně přijde, že když Megair teď dostal nějakou tu pauzu a dostal pak zase příležitost, tak jako nebylo to tak špatný. Tak uh, já bych jako využil to, že ten kádr nějaký máme, určitě bych tam nedával nějaký šílenosti, ale nebo zase prostě nemůže hrát Fred s to mi nejen, to jsou takový uh, naše strašáky, ale jako pokud se to fakt nějak rozumně poskládá a nedají se tam ty nejhorší varianty, které se neosvědčily, tak si myslím, že to může být dobrý ve výsledku všude. Tak není asi důvod něco vypouštět, já jako beru, že bude super FA Cup, ať už pro ty domácí fanoušky, hráček, protože se to v Anglii bere strašně prestižně. Pro nás je možná zajímavější ten evropský pohár, ale jako nemyslím si, že fakt je důvod něco upřednostňovat nebo něco zahazovat ten postup přes Barcelonu byl fantastický, to jsem si fakt užil, byl krásný, mám kolem sebe fanoušky Realu Madrid, tak ti se o tom taky jsme rádi bavili, tak bylo to fajn. Mm, tak mm. můžeme určitě dojít daleko obou dvou soutěžích. Kor, na los to máme jako dobře našlepnuté, no, podle mého názoru. Jo, jo. Ako v Evropské ligy samozřejmě dostat nějaký arzenál, který samozřejmě bude hrať o titul, tak oni to možno fakt trošku vypustí, že u nich by to možno zmysel dávalo, kdy tam budu vlastně o nějaký měsíc v té Evropské no, lize Jako takhle, pro nás, pokud to budem čistě jako pragmaticky, tak pro nás by bylo nejlepší dostat Arsenal co nejdřív. Protože no, pokud ano. bychom Arsenal dostali až ve finále, tak je to pro nás vlastně ta nejhorší možná varianta, protože už budou ve full sestavě a... a... bude rozhodnuté asi o titule. Jo. Přesně, zatímco kdyby Zrejme. jsme je dostali teď, tak je velká šance, že tam budou hodně rotovat. Mm. Určitě ano, určitě ano. Ale zase například najdeme v Evropské ligi například podle namotivovaný Juventus, hmm. který hmm. stále vlastně ještě může uhrákat top 4, ale pro nich ta Evropská liga má skôr ne chuť trofeje, ale chuť ligy majstrov. Co Takže vlastně? to jsou určitě týmy, které tam ještě budu mútiť vodu, je tam prostě Jose Mourinho, ten tam opět něčo naměšá s tým AS Rímou, včera právě Juventus porazil, uh, Namiešal, ale zase neúplně až tak, jako obvykle, ale naměšal, takže ta Európska liga ještě vlastně, jsme iba v 8 finále, takže tam ještě kopu času, ale Barcelonu, toho největšího nášho rivala, jsme porazili a to je určitě určitě víc, než len pozitívne. Uh, Máme tu nejakú tému, že zlepšenie pod ten hágom, ale to jsme asi aj šťastně vlastně vlastne rozobrali. Eee, vlastně všetky tie plusy a nejaké mínusy, ktoré sme už nejako vypichli, kde a kam to smeruje. Chcem si to teraz rozkliknúť, Vlastně aby sme sa vrátili možno práve k tým hráčom, ktorí přišli behom toho prestupáku a ktorí vlastně odišli. Uh, tak logicky mi teda nápadně prvý Antony, ještě to nemám uh, načítané, ale tak Antony byl náš najdrahší nákup. Marťas, čo ty a Antony? Ako tě baví, ako tě nebaví? Ako zatiaľ hodnotí, ho zatěl hodnotíš, jeho výkony a to, co nám zatěl ukázal? Okrem uh, nějakých piruet s loptou. No, já bych řekl, že možná tak splňuje moje očekávání, která asi nebyla až tak veliká. Okay. Jo, že já, já, jsem v začátku, nebo takhle, jo, že uh, já jsem si nevěřil, nebo nečekal jsem, že uh, bude prostě válet, že bude hned nejlepším hráčem. To jako fakt mě k němu nesedilo a kritizoval jsem vlastně už po tom příchodu, že ta částka, kterou za něj United dávají, je totálně přehnaná. Prostě Ajax, Šachtar a tyhle ty týmy využívají toho, že když o jejich hráče má zájem klub z Premier League, tak tam prostě ta cenovka je o 30 mega větší. Hmm. Tohle mě na tom vadilo. Anthony neměl dobrý čísla v Ajaxu, herně v pohodě a nevěřil jsem, že prostě najednou po přesunu do Premier League se to změní. Jako, herně mi přišlo, že hra je možná i líp, než jsem čekal. Já jsem jako fakt vodně moc nečekal, i vzhledem k tomu, že to je takový to tintítko, který by mohlo odletět od každého obránce. Ale jako vidím v něm nějaký potenciál, ale ne jako od hráče, který stojí takový balík. Tak uh, mm, Zpětně <laughs> by vždy. si za něj zaplatil tých 120 milionů, my to vždycky hovoríme, když někdo je taký spätne, na polovicu, spätne. že teraz platíš 120 milionů za Antoního a poznáš tuto výkonnost? Dal by si, nedal si? A, to je služitý. Jako Já nemám rád tyhle ty předražené přestupy, já jsem jako v tom možná trošku ještě stará škola. Vidíte, těž nech... to děláme rádi právě, no? Jo, jako nemám to rád, jo. Zase já chápu, že to třeba ten Hágovi nějak pomohlo, že v tom, v té práci bez míče je to fajn a něco v něm vidí, tak jako, jestli Anthony jakýmkoliv způsobem pomohl k tomu, že se hraje ty tak dobře, tak jako, nebo určitě pomohl, ale jakože, jestli to pomohlo až tak, tak jako super, ale jako, kdybych já sám byl kouš, tak bych za něj prostě těch 120 mega nedal ani teď. Mm -hmm. Luky, ty asi těžně. Ne, ne, určitě, určitě, určitě ne. A, a, můj ani, největší problém není jakoby s, s produktivitou, ale spíš uh, s řešením situací jeden na jednoho. Že já jsem neočekával, že on bude nějak extra produktivní, ale očekával jsem, že bude, bude to ten týpek, který prostě garnáčů, když to řeknu takhle který prostě jde, jde jeden na jednoho, někdy to vyjde, někdy to nevíde, ztratí míč OK, ale to je u mě největší jako věc, největší problém, který mám u Antonyho, že on nejde jeden na jednoho, ani když hraje prostě s Burnem, který jako je extrémně pomalej, anebo se Zinčemkem, který, jako určitě jeho přednost není bránění, takže že prostě nedokáže udělat žádný rozdíl, jako jeden na jednoho. To je asi můj největší problém. Že, že hraje prostě alibisticky. To je můj já, největší já vyťahnem, problém. Já s ním. No. Já vidím jenom takovou věc, že si pamatám, že když jsem byl za to vlastně ocestovaný v USA, tak jsem vlastně dost fotbalovně viděl skrz časový posun na pracovné vyťaženě. Mm -hmm. ale já si pamatám, že Luky mi vždycky posílá nějaké ty reporty, že klasiky, jak jsme hráli, alebo něco. A pamatám si, Luky, že ty si mi poslal zprávu který si napísal, že Anthonyho budeme milovat. Mhm. workrate a všetko. Uh -huh. Uh -huh. A to se to to tak jakoby je skrstem workrate jeho práci a vášeň. Uh -huh. Ale prostě očekával jsem, že bude zlepšený směrem dopředu, no, jako já, kdybych řešil jenom to, jakoby jak on pracuje, tak v pohodě. A zároveň tam je jeho největší podle mě problém u mě teda, pokud tyko jako konkrétně řešíme jenom mě, tak jeho problém je Veghorst, Takže on za mě v tom Warcrateu byl fakt dobrý, ale pak přišel Veghorst a ty vole ho překonali i v tom Warcrateu. Víš, takže už tam asi není v úvozovkách nic, čím by nějak extra, extra jako by vynikal. A nejhorší je, že za tři čtvrtě roku se vůbec neposunul jako žádným způsobem, co se týče uh, těch věcí jeden na jedno. On, on tam měl asi měsíc, kdy hrál dobře on prostě na začátku byl úplně nebo takový, jaký je ten. Dával góly, ale tím se to dost ten ale, úvod. Ne, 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 pozor, pozor, to nemyslím. Já myslím, až potom, co přestal dávat góly. Mm -hmm. To, co dával góly, tak hrál furt hrozně. On dal vždycky góly, a jinak byl traget. Mm -hmm. Ale on potom měl období, kdy najednou začal chodit jeden na jednoho a pokoušel se obcházet jakoby proti hráče. A já říkám, yes, konečně tohle jsem přesně od něj chtěl. Trvalo to třeba měsíc a pak na to zase zapomněl. Mm. Takže protože on podle mě od mistrovství Seta je úplně tragický, protože on před mistrovstvím Seta, on už nedával goly ani před mistrovstvím, ale rozdíl tam byl ten, že on tam dokázal chodit jeden na jednoho a tak dále, ale jakoby od toho mistrovství, tak on vůbec nejde jeden na jednoho a už není ani jakoby produktivní a to je můj největší jako problém s ním, no že jedna z těch věcí, kdyby nefungovala, jak jsem s tím v pohodě, kdyby buď byl produktivní, anebo byl aspoň silný jeden na jednoho, ale my máme obrovský problém s tím, že nedokážeme udělat rozdíl jeden na jednoho a to není jenom o tom, že on sám musí udělat rozdíl, ale my jak nedokážeme udělat rozdíl, tak potom máme problém i v té ofenzivě a to se týká i třeba Bruna, že potom křídla mají udělat rozdíl jeden na jednoho, aby právě hráče jako je třeba Bruno mohli dostat do těch pozicí, kde oni můžou zakončit. Jo, takže i v tomhle třeba Bruno jakoby trpí, že prostě ty kluci na těch křídlách tam nejsou schopni udělat ten rozdíl. Mm. Takže to byl tak... Anthony. Casemiro, Casemiro budeme vlastně rozoberat celkovo potom ďalej, tak nemusíme se pri něm jakože speciálně zastavilo. Máme ho jako další konkrétnu trochu väčšiu tému, že pozrieme se na ten jeho vplyv a, a podobně, tak tam bychom si asi tu municiu vystřelili a ty slova chválí my vlastně išli už hneď teraz, uh, ale můžeme například se pozrat na toho Lisandra Martinéza, který teda bol taký, že asi každého, a to, to přiznám se za seba, asi každý prostě mal tam problém, že ako ta výška, hej, že prostě že na loptě asi bude skvelý, bol je záložník, věděli jsme, že to je jeho prednost, ale ta výška tam jednoducho bola a i například tomu, že jsme mali vlastně dost dát, že vela výborných stopérov, jednoducho nebylo vysokých a dokázali to dávať, ale vždycky tam ještě prostě i ty známí naši panditi mali, že prostě jo, tak on je hodně nízký a přijde Haaland a přijde ten a přijde ten a že ho úplně budou teraz znásilňovat, pravda teda vůbec nebyla, tak Marťas, čo ty Alessandro Martinez pozitivně prekvapil? Asi jo. Já bych řekl, že kdyby přišel do Premier League před 10-15 lety, tak asi by jako neměl moc šanci třeba se nějak takhle jako uchytit, protože přece jenom dříve tam lítalo více míčů vzduchem, byly tam větší takový ty prasata v ofenzivě, jo, že prostě když tihleti stopeři bránili hráče stouk a těch týmů, tak to bylo jako šílený. Ale jako teď se fotbal posunul, i ta Premier League je trošku jiná. Alessandro je pro mě hráčem, který, vlastně já jsem ho jako viděl v nějakých zápasech za Ajax a samozřejmě většinou v té Lize mistrů, kde se ukazoval dobře, ale jako nečekal jsem, že asi to bude až jako takhle dobrý. On je správný magor pro mě, jo, že jako nemyslím si, že je to bodec, ze kterým, nebo takhle... Jo, on nepůsobí jako někdo, s kým by se zasmál, jo, který by prostě, kterému mu by se zbyl srdíčko a tak, ale on je jako správný blázen, který právě do týmu přináší tu vítěznou mentalitu, uh, fakt dokáže zamalkat uh, a vlastně i jako soubojově skvělý, ve vzduchu je dobrý, na míči hlavně je skvělý. Tak jako já jsem spokojený. Pro mě to, co on vlastně v Manchesteru uh, dělá, hlavně i pro Varana, tak uh, to je pro mě něco, co je vlastně super, protože Varan je dobrý stoper, ale potřebuje vedle sebe někoho, kdo bude na tom podle mě trošku líp pozičně, jako třeba, že měl vedle sebe Ramose. Že když, si, když jsem se díval často na Real, tak jsem viděl strašný rozdíl Varana s Ramosem a Varana bez Ramose. A tady vlastně, když Varan měl vedle sebe Lindelef a Megaera nebo někoho takového, tak to nebylo ono. Ale teď třeba ten Lisandro, jak se to diriguje, jak dokáže zamakat a být ve správnou chvíli, jako fakt ta poziční hra je podle mě skvělá a to, jak dodává týmu klid, vášeň, tak to je parádní. A hlavně se mi taky líbí to, jak se začali oslavovat víc i ty defenzivní zákroky. To prostě bylo v těch prvních zápasech taky znát, že se hráči povede skvělý zkus a hned jdeme stoužit s fanouškama, jakože vyburcovat je, jo, plácnout si je super. Jo, nebere se to jako samozřejmost, je to něco, co ten tým taky dokáže nakopnout a trošku pobláznit. Mm -hmm. Já vám dodám k tomu uh, Lisandrovi, uh, že mně se na něm páči, že on je extrémně tvrdý. Ale prostě, že to není taková ta špina, jakože ako já ja vím, že asi super ho nebudou mít rádi, jako proti hráče, ale možná ale on nie je tvrdý tím způsobem, že je to nevím, Romero z Ospurs. Aspoň tak působí, já ja nevím, možná fanoušikově a jiných tým mají jiný názor, ale mě to nepříkeče, že Lisandro je takový, že, jak se to poví, a... zákerný. On je prostě tvrdý, ale on jakože nefauluje nějakou extrémně, že by tam prostě robil penalty, alebo nějaké. Prostě tvrdý, čistý. A tak to na mě působí, nevím. Luky, jaký jo, máš je, na to tý názor? Já ja třeba úplně souhlasím s tímhle. Já úplně souhlasím. Mm. Taky, taky, taky. Jo, taky s tím souhlasím. Jako je takový, co ti občas nakopne od cesty, to neříkám, že ne. Yes, a působí, jako tak asi pro fanoušiků nie Manchesteru nějak tak jakože nesympatický, že prostě fakt taky válečník, tvrdý a tak. Jo, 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 jo to určitě, ale... to určitě, no. Ale no není taky, že prostě si, že fakt že to je špína, povaha, jako mi často rozpráváme, ne, ne, že Jo, ne, ne, to nikdo, kdo ti bude lámat nohy, a kdo bude dělat zákeřní zákroky. On tě prostě nakopne a pocítíš souboj s ním. No, no že to je také určitě i pozitivné. Luky, ty si na velký Lisandra Martineza. Jo, já Lisandra miluju. Ne, ne, Lisandra miluju, to je jako to. Ja, já já miluju tyhle typy jako hráčů, který prostě ukazují emoce, no, Který ukazují emoce, já miluju tu vyrovnanost toho, že je extrémně tvrdý, extrémně agresivní, ale zároveň, když má míš na noze, tak je naprosto klidný. A já, já mm. miluju tuhle kombinaci. Takže pro, pro mě Lisandro je naprostý král a já, já, já ho, mám extrémně rád a, a je, to, je, je to jeden z mých nejoblíbenějších hráčů Manchesteru no, momentálně. Uh, Kdybychom si urobili nějaký pomyslný rebríček teda rebríček s Premier pro v této sezóně, kde by se nacházel Lisandro Martinez? No. Prvé peťke, v první trojke, A samozřejmě něco je vymenovat by trebalo. Uh... jako za mě, no, asi můžeš, můžeš klidně ty. Za mě jako i po, po, je... Jo. Uh... A jako za mě jednička je asi Saliba. Uh, mhm. Uh... As a potom dalších, máme nějaké další. Někdo možno vytáhne Botmana, Shera z Newcastlu. No, no. Jsou možná až tak, nějaký, kluci, lepší? z Newcastlu, no, možná, možná ten A Či Batman, jsou lepší Shara. jako Lisandro. Nevím, no, za mě, za mě, jako prstí jednička je Saliba, který je za mě fakt dominantní jako hodně. A, a potom si myslím, že je tam hodně hráčů na stejném levelu. A ať, je, ať, je, to ten Sher, Botman, Lisandro. Já bych by dal je jednoznačně Lisandra na post číslo 2 za mě ty šérově botmenové, aniž by byli zlí, ale prostě nemají mají takovou trošku takou, jak se pově, je, asi, ten ochranný asi jo, asi... toho Newcastle, no. no, že prostě jo. tak se to až nerieší. Ale za mě jo, teda asi... Lisandro je dvojka, no, aktuálně. Asi jo, asi to není nic, čím bych jako měl problém, kdybych to řekl. A určitě ho řadím mnohem výš než Varana. Mhm. Mm Marti, jako to vidíš ty, Lisandro Martínez, jako je teda Jo vlastně a ještě, ještě jedna věc, co jsem chtěl dodat. Okay. Tak Martěz mluvil o tým, že Lisandro, že je poziční hra tak, tak za mě je hlavně lídr. Že Lisandro je lídr okay. a, a Varan je zkušenější, ale Varan je, když to řeknu blbě, tak jako působí spíš jako ty vole jako mladý Janek, i když mu je 30. <laughs> tak právě to jako je vyčítali že... často v Reále, že vlastně Varan bez Ramosa že je ztratený mm -hmm. a že vlastně dokázal a... to žezlo prevzať. Jo. A to za v United fakt, fakt, jako potvrzuje, že on, když má tak lisa, když má vedle sebe Lisandra, tak hraje fakt výborně. Protože má lídra a má někoho, kdo diriguje tu obranu. Ale Ramos není, teda Varan není jako lídr a lídra ani jako nikdy nebude. Ale mm -hmm. je to jako výborný obránce. Ale já jsem s Varanom maximálně toho... spokojný. Já taky, já taky. Ale kdybych si mě vybrat si Varan nebo Lisandro, tak jednoznačně si vyberu Lisandra. Mm za -hmm. jako to máš ty vlastně s Lisandrom, že jako vysokou hodnotíš a možná je to porovnání s tím Varanem Hele, to mám taky tak. Mně se vlastně líbí to slovo lídr, jo. Nevím, proč mi to předtím u jeho, u jeho hodnocení nenapadlo, ale jasný, jo, tohle k němu vážně sedí a tím vlastně, jako i Casemiro je lídr, Bruno je lídr. jako máme tam konečně hráče, kteří prostě jsou naštvaní, když jako fakt se nedaří. jako neberu fakt ten včerejšek, jo. Teď, jako jo, to, je, jako to je velmi také, to... že Bolbe se teda hovorí to samozřejmě, Jasne. ale. Nesudíme a... na základě jedného zápasu. Přesně tak. Uh, teoreticky teda teď včerejšek může být ten Betis, kde to rozdrtíme, ale chápu. Možno ne. tyhle možná tam dostali nějaký výpras, to by bylo už velmi komikové. Ne ne ne, hele, uh, já Lisandra hodnotím taky hrozně vysoko, uh, jak si původně se ptal na tuto pětku, tak tam jako určitě. Jenom já to mám tak, že jako více hráčů beru na nějakým základním, nebo na podobným levelu a vždycky to závisí taky od toho týmu, jo, že pokud ti funguje tým, tak je to jako super. Změní jste Share a, uh, Botmana jako jsou dobří, ale jako, že bych říkal, že Share jako kvalitativně patří mezi pět nejlepších stoperů, I asi, ne. ne. Teď možná, jo, jako, že dalo by se říct, že jako je to dobrý, ale celkově on těží spíš tý celý hry to uh, toho Newcastle. Takže tohle vlastně jako blbě hodnotí, stejně tak ten Saliba, jako ten, ten, je fakt dobrý, ale jako celkově, abych řekl, že Lisandro je druhý, třetí, nevím, jo, mně, mně se jako líbí, v top 5 se určitě, ale uvidíme v se nějaké špičky aspoň teda, aby jsme... Jo, hele, určitě, určitě. Mm. Takže vlastně je lepší jako náš oblíbenec Van Dyke No, to je taky složitý říct. Jakože třeba, ne, nevím, hele, to je takový... Kdybychom hodnotili nějaký FIFA rating, tak yes. asi si myslím, že Van uh, Dyke asi potenciálně má furt větší kvalitu, jo? teď prostě tu formu neměl, nebo nebyl takový neprůchozí, jak v těch minulých sezónách. tak mm. jako letos bych řekl, že Lisandro je lepší, ale prostě za rok to zase může být jinak, tak uh, asi je to o tom, jak se na to budeme dívat, jo? jestli jako z nějakého aktuálního hlediska nebo z nějakého dlouhodobého, z toho dlouhodobého ne, z toho aktuálního, podle mě je lepší teď Lisandro. Mm. Jo, teď hlavně teda tuto sezónu, tuto formu. Jasně. A tak to, to byl Lisandro. No a máme tu ešte potom dvojicu hráčov a to bude tak skoro vlastně finish tej našej prvej časti podcastu. Za teda taká najväčšia neznáma, alebo možno aj meno, ktoré sa vám bude najťažšie hodnotiť a to je Tyrell Malasia. To je vlastne kluk, ktorého sme vyfúkli, ak sa nemýlím, Lyonu. Myslím, že to bol Lyon. bol to Lyon. Už vlastne tam boli kluby dohodnuté a vlastne Malasia už bol skoro hráčom Lyonu, ale nakoniec do toho vlastne prišiel United a Vlastně celé se to změnilo a vlastně ukradli jsme ho. Dost to připomínalo například toho Danjumu. Môžeme jít do takýchto nějakých přirovnaní, kdy vlastně už byl dohnutý s Evertonem a nakonec do toho vlastně vkročil Spurs, alebo právě Mudrik. Ten to byl velmi tiež blízko Arznalu. Možná trošku dále jako ta Malásia, ale to už je jedno. Luky, když se povie Tyrell Malásia, jako... kam, alebo ako, ako to nějak ohodnotit, protože nemůžeme být úplně asi příkladně kritický. Ani prehnaně pozitivní, stále iba 15 milionů, asi pre každého fánušika, ne, to bylo taky, že dost neznáme jméno, aspoň já se přiznám za seba. Tak co ty a Tyrell Malasia, keď se vlastně pově. Většinou momentálně útočí Granuláč, ty vole. Je agresivní jak Lissandra, ty vole, mě tady do ruchy, ty vole. Ok. Uh, uh, co se týče toho malási, tak je to takový prostě squad player, jako týpek, ale za 15 milionů asi v pohodě, i kdybychom ho měli prodat, jako prodáme třeba za 12, takže v klidu, Maria. Uh, takže asi jako v klidu, ale jako nadšený z něho nejsem, hráč do základní sestavy to moc nevypadá, že je jako squad player asi v pohodě. Takhle, kdybychom měli jistějšího beka číslo jedna, tak by to bylo víc v klidu, ale show je takový, že jednou zahraje dobře, pak dvakrát špatně, pak má zase dobrý měsíc a je takový, že se na ní nemůžu úplně spolehnout celý rok. Ale aktuálně... Aktuálně hraje jako OK. Aktuálně je, je kromě tohohle zápasu s tím Liverpoolem, kdy byl hroznej, tak hraje jako velmi dobře, ale ne celou sezónu. Měl tam části, kdy byl hrozný, takže podle mě to klasický show, prostě má zase tři, čtyři, tři spíš tři měsíce za rok dobrý, jakože výborný, potom nějaký dva, tři, kde je jakoby OK a potom dva, kde je úplně mimo. Mm -hmm. Martin Stetia, no. No já se jako hodně dlouho zastávám právě šoa. a hmm. jakože i když se mu nedařilo, tak jsem nějaký potenciál viděl, nebo tam byly ty zranění a tak dál a myslím si, že letos vlastně zase jo, hraje dobře a právě kvůli tomu to má malá si a těžký, já co vítám, tak to za tu cenu, za jakou přišel, takže to je jako paráda, jenom je škoda, že třeba není o 3-4 roky mladší, protože teď jako už mu je 23 let, jako není to moc, ale v téhle části kariéry bych čekal, že na tom bude dál, na mě působí furt jakoby strašně jakovej neskušený klučina, který vlastně možná i do tý Premier zatím jako nezapadá, ale je to možná i kvůli tomu, že jsem ho neviděl hrát nebo neviděli jsme ho hrát více zápasů po sobě více těch těžších zápasů kde by možná mohl ukázat něco víc, jo? myslím si, že by mohl být lepší směrem dopředu, mohl by být možná nejako, no, tvrdší, já nevím, on má 169 170 centimetrů, mm. nevím, jo to ani 170 to to jako taky... nemá, no jo, jo no, do, měj, no, <laughs> jo, tak to má jako taky těžký, jo. Já jako věřím, že může to být jako fajn, uh, nechal bych mu určitě čas, ale v tom současném rozpoložení to bude mít hrozně těžký se tam dostávat, ať už přes uh, show, nebo přes kohokoliv uh, jinýho, kdo tam bude. Hmm. Ale Vůlasím. za 15 mega, nebo za kolik přišel, tak super. No jasné. Uh, Potenciálně. Vrátí se tam TS, s tím mě rátáme. <laughs> to už ne. <laughs> a uh, spíš ne. <laughs> OK. Ty vole, Marča se úplně ještě hodný. No jako spíš ne. A nechá vás na otevření vrátka. Tak, tak. Nebyl tak tés, taky rohne. jako... Hej, TESa taky jako si myslím, že je lepší než to, co tady ukazoval, jo? že on předtím v portu byl úplně fantastický. Však jako všichni hypovali v tom porky, to bylo neuvěřitelné. Kám, ale, ale, protože on byl tam kopal standardky, má, bruta, ale on má i brutální kopací techniku, že jo? Ale, vrátě ale je extrémně pomalej. Cože? Vy ani tu kopacu techniku neukázal. No, no, proto... no, no to ne, no. Ale uh. kámo, podle mě extrémně pomalej, to takový jako druhý Alonso. <laughs> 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 Takže tele se nedátáme. Ne, Proboha. pro boha. Dobře, hm? spíš ne. <laughs> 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 spíš ne. <laughs> <laughs> Máte politický? Já se so v štandardě nevyjadrím. <laughs> Klasicky. <laughs> Klasicky. No a máme tu ještě nějaký poslední teda nákup a to je vlastně moja srdcovka. Vím, že to trošku význě morbidně někdy při tom Eriksonovi slovo srdcovka, ale o to je to o tom jinokedy. <laughs> uh, <laughs> to bylo neměstné. Hey, ale to, to, si si tak je to křížky, tak rozesměje. Já mám rád někdy taký humor. No ale fakt, yes. prostě Ericsson je dohodobo můj jeden z najobľúbenejších hráčů, vlastne mimo, mimo Manchester United. Hrozně jsem ho už cíl, vlastně ještě v čase Spurs som si ho hrozně žilal do United protože fakt Eriksena jsem zbožňoval, či pod početínom desiatku, práve krídlo, alebo aj niekedy osmičku. Prostě Eriksen vždycky dlhodobo v nejakom mojich očiach prostě mal mať ten dress United na sebe, tak jsem to ja vždycky vnímal. A sice ten prestup přišel o niekoľko rokov neskôr a mali jsme asi dost také, že pocity, že no ok, v Brentforde sa mu darilo, ale že ako bude miešať kartami, tak vlastně se ukázalo, že Eriksen je prostě pre Premier League ako stvorený hoci mu to v té sérii a po tým kontě až tak úplně nešlo, aj keď aj ten záver už byl podstatně lepší. V této sezóně prostě za nás odohral nějakých 31 zápasov, je to stabilní člen základné 11, má 9 asistencí, suverén náš nejproduktivnější hráč, co se týká této statistiky, Tak Martin, čo ty Eriksen? Aktuálně sice zraněný, ale překvapil, neprekvapil, čakal si, že bude mít až taký vplyv Vlastně my jsme osobně s Lukým očekávali, že to bude skoro nějaký cover možno za, za Bruna, ale vlastně ukázalo se, že on to odohrá vedle Casemira na osmičky a Bruna to nějak ovlivní. Jo, tak ty vaše myšlenky se asi úplně nabízely, já jsem tam měl stejně jako... Bral jsem ho spíš jako nějakou záložní variantu, že prostě jsem čekal, že bude hrát Casemiro, vedle něho Fred, McTominay nebo takhle občas ten Eriksen, nečekal jsem že vlastně může to odehrát tolik, jo? možná je to nějaký to očekávání vzhledem k tomu, co se mu stalo, že nebude schopný se zapojit do, do tolika zápasů za sezónu a co on zvládl, to je fakt jako neskutečný, prostě v takový skříšení, jako fakt vyloženě doslova, co do on doslova. tak to je fantastický. Já teda se přiznám, že když on hrál za to tenhem, tak jsem ho fakt nechtěl, Vážně? <laughs> já, já, jsem mu nějak nikdy nepřišel na chuť, protože mě to přišlo jako takový ten hráč, který když přijde do United, tak tam bude strašně marný. Jak třeba, já jsem hrozně chtěl třeba Matu. Jo, a jako on v začátku dobrý, ale pak jako nenaplňoval to, co mohl. A u Eriksa na mě přišlo, že když vykupuje do United, tak to bude velký zklamání, že jako nedokáže navázat na ty čísla. Mm -hmm. Teď v létě, když tam šel, tak jako jsem taky, jak si říkal, Jo, krásný, vrátil se do Premier League, Brentford, krása, ale tyjo, United, není možný, ale jako bral jsem to, že prostě je to nějaký příběh, bude tam spíš jako by hodně dobrý do šatny, občas zdarma. si zahraje, jo, je zdarma a občas si zahraje, jo, on začal hrát vlastně základ a jako nemám asi, co bych špatně proti němu řekl, on je na míči skvělej sympatiák, který vlastně chce jako bojovat, já mm -hmm. jako fakt nechápu, nechápu vlastně, kde se to jakoby v něm zahlo po tom, co se mu stalo, jo? že fakt bych spíš řekl, že bude rád za to, že má prostě klid, že nebude už mít nějaký ambice, že prostě je rád, že je naživu a že si něco ukope. A ten Brentford jsem bral fakt jako takový ten signál, jo, zahrou si Premier League a pak půjdu prostě někam do Ajaxu nebo si skončím. Ale to je možná tím, že prostě já nevidím, nejsem doktor, nevidím do toho jeho zranění. No je, jasně, jako to jako no. vážně to bylo a tak dělá a teď Ale z mého pohledu to tehdy pro až moc strašidelně na to, abych věřil, v létě tomu, že to bude takhle dobrý. Mm. Takže už to teda zhodnotíš pozitivně, Eriksena. Jo, určitě. A je jako, že fakt že přišel zadarmo, tak jako... Takhle, já jsem ho hodnotil pozitivně hned, jak oblíkl Dress United, jo, že ani nemusel hrát, ale prostě ve výsledku pak po tom prvním takovým tom rozpaku, že jak to s ním bude a že to je takový ten nezvyk a měl jsem nějaký jiný očekávání ohledně jeho budoucí kariéry, tak pak jsem byl vlastně rád, že on může si jakoby pokračovat v tomhle příběhu a viděl jsem, že může být přínosem pro tým. Ale jak jsem říkal, spíš jako takový nějaký ten squad player, nebo případně někdo, kdo bude fakt dobrý do šatny. Mm -hmm. uh, očekávání od Rixena, jako jsem už povedal, že viděli jsme, že tu osmičku by teoreticky mohl dát, ale mali jsme očekávání, ako bude stíhat defenzívně a tak dále. Možná mi čekali, že nějaká rotácia přijde Bruna, nebo že nějak se změní rozostavení na 4 3, 3, 3 nevím, něco jsme očekávali. Hmm. Uh, nakonec to teda vyústilo tak, že Eriksen sice v prvom zápase alebo v druhom nastúpil na hrote, ale potom se vlastne pekně stiahol na tu svoju osmičku vrát toho Kasemíra a podáva fantastické výkony a vlastne nebyť toho zranění od toho špinavca Kerola, tak vlastne aj doteraz zřejmě Eriksen hrává a nepustí se seba ani Freda, ani tu Sabicera a teď, a teď, a teď. Takže čo ty a Eriksen? A vlastne si až překvapený, že jako dobře to funguje? Jo, určitě jsem velmi překvapený. Já jsem od něj měl očekávání, to, co už jsi říkal. Prostě hráš na lavičku, je to super, že konečně máme cover za Bruna. Ve finále hraje prostě v základu, což nikdo nečekal. A velmi pozitivně řekl bych, že v momentě, kdy byl na hřišti, tak i zastínil Bruna. Že právě to, co já jsem očekával, jakoby nějakou tu kreativitu, tak Ericsson v tomhle byl za mě jako velmi dobrý a navíc zadarmo prostě takový ten hodný kluk, který by yes. prostě každá mamka mm. chtěla mít doma, jak by, <laughs> jak, by řekl se Blater. Tak, okay, nevyp nevypni mi krák teďka. No, takže, takže, já, jsem, já jsem jako mega spokojený s ním. A hráč jako navíc zadarmo. Fakt jako velmi spokojený jsem s Eriksenem. A hlavně vedle Kasemira, který to za něho defenzivně odmaká. No, no, bez tam... Kasemira by to bylo úplně ztracený, to je jako úplně bez, bez jakýkoliv diskuze. Ale, ale, jako Kasemiro tam je a spolu, společně to funguje skvěle. Mm, já jsem z Eriksen nadšený, já to vždycky vravím, to je prostě moje srdcovka. Takže <laughs> opět to význě blbo, ale já mám fakt mm. velmi, velmi, velmi rád, takže mm. Eriksen, here we go. Hele, ale to by mě, to, to, zajímá mě, jo, úplně poslední téma, než půjdeme na Hero. Uh, pojďme se jsem se ještě nějakou, jsem nějakou vlastně, do té budoucnosti toho United, že jako tu, tuto sezónu dokopať, ale můžeš klidně mi položit jednu otázku. To po, pojďme jenom, to bude rychlý. Uh, Seřaďte přestupy od nejlepšího k nejhoršímu. Hodnotíme jeba výkony, alebo aj cenu jako pomer ceny, výkony, alebo jako... Uh, pojďme jenom výkony, kašleme na cenu. A, kašleme na cenu, že iba výkony. čistě výkony, bez ohledu na cenu. těch hráčů. To nebude, asi, to nebude asi náročné. Podotím no aj, aj, aj tu zimu, ale i baleto? Mm, tak v zimě příště jenom hostovačky bych neřešil. Čistě pojďme no, leto. Tak, tak, Takže i baleto. Uh -huh. Casemiro, Lisandro, Eriksen, Anthony, Malásia. Úplně To nebylo okay. náročné. Jo, jo. No, já asi, asi taky já jsem na malasi úplně zapomněl ty vole. A, ale jako jestli Malásia a poslední, nebo Antonia, za mě asi jedno, tam o, oba dva. A za mě, ne, za malá si a poslední, no. Antoni hrává. Antoni hrává, no, něco ukázal. Aspoň. OK. okay tak okay, to okay. nebylo náročné. Ne, no, ne, no, no, jenom jsem chtěl tohle. Mě zajímalo, jestli dáš Eriksena víš? proto jsem se na to zeptal, víš? Ne, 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 tak že nebudu ho dávat před Lisandra, ten má úplně jiný impact, ale já rád no, prostě no. docením toho Eriksena skrz to, že fakt nám dává, vlastně častokrát nám dává té hře právě tu myšlenku, která nám častokrát chýba. Práve s tím Fredom alebo podobně a s Eriksenem to fakt prostě má podle mě, no prostě má to hlavu, no. Hej, nielen Petu. Takže yes. asi tak. No a vlastně máme tu prostě vlastně první čas podcastu uzavřet, sme to nějak uzavřeli. Marte, tak Aké jsou tvoje nějaké vyhliadky do, do konce vlastně tejto sezóny, možná do tej, do tej ďalšej, že čo tak očekává od toho zbytku? Nemusí to být, jakože může to samozřejmě orientovat na United, ale možno a celkovo na tu Premier League, že s kým zvádzať boje, kdo tam bude, kdo tam nebude, komu možná fandíš uh, tu Premier League no, a tak. Jako z hlediska United očekávám nějaké pokračování v tom, co se děje a že to jako bude dávat čím dál jakoby větší smysl, bude se to sedát a hlavně i ta ofenzivní fáze bude trošku lepší. Furt že se někteří hráči víc probudí a bude to... Prostě lepší, jako nemám asi moc co bych tam řekl, nějak to vychází z toho, o čem jsme se dneska celou dobu bavili, že je to furt nějaký proces, který pokračuje. A z hlediska Premier League, tak uh, jako jestli tě zajímá hlavně třeba nějaký boj o titul nebo tak, kde je to jako skoro jasný. Já jako v podstatě třeba teď přeju Arsenalu ten titul, protože já jako uh, jasný, jo, oni jako hrozně dlouho neměli pohár a jako byly takový ty srandy, které jsme s nima měli, ale já jako jsem celkově spíš fanoušek takových těch procesů a mně se hrozně od začátku líbilo to, co tam Arteta aspoň jako zamýšlí. Já jsem byl i v našem jakoby kopačák jak podcastu, jsem se ho kdysi jako několikrát zastával, na Facebooku jsem se ho zastával, protože jsem viděl, že ten, uh, ty myšlenky, co on se chce, jakoby, co chce do toho týmu aplikovat, že to nějaký potenciál má, jo? že hráči se o něco pokoušeli, nefungovalo to, ale postupně času jsem věřil, že když tam jako někdo přijde, když si to sedne, takže to bude lepší a lepší. Tak za mě, já jsem fanda takových těch procesů, že má to smysl, něco se tam vyvíjí a to, co se tam vlastně buduje, tak má potenciál do budoucna být ještě lepší. A to je vlastně ten způsob, kterým se Arsenal dostali až sem. Nečekal jsem, že letos budou bojovat o, no, o titul, jako možná, že se tam zapojí, ale ne, že budou na tom takhle dobře. A jako přeju jim to, přeju jim to určitě víc jak City. A co týká United, tak myslím, že to bude taky ten pokojné třetí město, alebo zautočíme na to City, alebo na nás někdo zautočí zo spodu? Hele asi ne, jako rád bych viděl víc optimismu, jakoby vzhledem k tomu, že bychom na jako mohli zautočit, ale ten rozdíl tam nějaký je a nemyslím si, že všechno vyhráme, nemyslím si, že City budou nějak extrémně ztrácet, tak jako na druhé místo to nevidím. A uvidíme, co to čtvrté místo, jak se Liverpool nakopne, i tam furt Tottenham. Uh, jako možná nějaký boj o to třetí, čtvrté místo bude, ale nemyslím si, že bych měl být na konci sezóny nervy, zda skončíme v top 4 nebo ne. Jako, může se stát, ale tím, jako mám teď důvěru, znova, když řeknu to blbý slovo, proces, tak uh, že to půjde. Mm -hmm. Já vám doplním, že aktuálne teraz strácame na City 9 bodov, ale máme o zápas, o zápas dobrou. čiže ak by sme to dali, tak by to bolo iba 6 otázne, či to dáme. Luky, čo ty a nejaké záverečné nejaké hodnotenie, alebo čo očakávaš vlastne od United po zvyšok sezóny, či už se týká Premier League, alebo tých zvyšných pohárov, a možno aj toho yeah. boja o titul, o čtvrté no. místo. O titul už nie je z nás yes. pořadu, ale o čtvrté yes. miesto. Nie, už som s title skončil konečně jsem rád uh, a očekávám Zavrátim třetí místo očekávám třetí místo a tak je výhru pokojné, v jednom... či myslíš, že mm, v klidu, třetí místo prostě a výhru hmm. v jednom z poháru a ještě další jo, jo Jo, jo, ok tak to nejsi moc skromný. ne, no, ne hmm. jak, no, ne a finále, když ta výhra vy... v tom poháru nebude, jak mi to bude úplně jedno, jako že to není hmm. něco, co, co si myslím, ale ale tak nějak mám nějaký jako, že takový vnitřní přesvědčení, nebo nějakou víru, že ten jeden pohár by tam jako ještě mohl padnout. Protože okay. i, i, i skrz to losování, že uh, nebo my takhle, minimálně aw, minimálně finále, protože vlastně v FA Cupu hmm. je z těch velkých týmů jenom City a v Evropské lize tam taky bychom ty týmy měli porazit. No. Tak sú tam akože nepřímní súperi v tom FKP a aj v tej Európskej lize papírově. bychom no by sme jasný, asi jasný, mali porazit, so no. ale, hrá sa na jeden zápas, napríklad FKP, Cup, čiže aj ten Fulham no, bude hrísť, no, tak sú sedmi v tabulke, nebude to úplne prechádzka ružovou záhradou, ale mali by sme to papírovo určite zvládnúť Otázka, samozrejme, futbal sa hrá 90 minút na dve brány, aj na jeden zápas v tomto prípade, že to môže dopadnúť akokoľvek, kto by čakal že 6. alebo 7. Liverpool dá sedmičku třetímu Manchester United. A tímto to může asi první účas zavřít. Yes, yes, yes. Takže děkujeme Marťasovi, že dorazil. My budeme pokračovat na Hero a vidíme se s váma zase příští týden. Buď u Dalšího rozkecána a nebo na Hero při pokračování. Okay, tak tak si